všechny domácnosti uprostřed střední Evropy, na ní provozí továren, vrátnice, dopolední bary a restaurace, prodejny, čekárny, mateřské školy i prezidentskou kancelář. Držte palce společně s námi, ať se historicky první Next Talk vydaří na výbornou. Dámy a pánové, mé jméno je Karel Schamberger a je mi velkou ctí, že vás mohu přivítat u historicky prvního Next Talku. Next Talk budou rozhovory, besedy a setkání s úspěšnými lidmi z daných oborů. Ale nebudeme se zajímat jen úskalými daných oborů, ale také tím, jak se stát úspěšným a motivací pro život. Nejen to a ještě více bude právě Next Talk. Pozvání Next Talku přijal, jakož vedle mého začátku mohli pozvat, pan Robert Záruba. Vítejte, dobrý den. Já než začnu mluvit do mikrofonu, tak mě taky slyšíte? Tak dobrý den. A teď už budu mluvit takhle, ono to vždycky má trošku takovou tu. Já musím šetřit hlas, takže za mikrofon jsem rád, děkuju. A děkuju za vřelé přivítání. Většinou se tleskáš na konci, dneska jsme si to dali na začátek, tak uvidíme, co bude na konci, jestli bude zase taky tak příjemný. Jsme 4 dny po finále největšího mezinárodního turnaje roku, tedy mistrovství světa. Už jste se z něho psychicky i fyzicky vzpamatoval? No, spíš psychicky, to šlo dobře. Jak se blíží ten konec toho mistrovství, tak vím, že i 3 měsíce, kdy to je opravdu docela jako dost náročný, takže už jako se to chýlí ke konci, ale fyzicky to ještě úplně ne. Tam ještě budu muset doladit fyzicky pár věcí. Jak dlouho trvá, než se vám vrátí do normálu například hlasivky, protože je to asi neobvyklá zátěž za celý kalendářní rok? Letos to vyšlo dobře, letos mi ten úsek, protože tak jednou za 2 roky vždycky mám, že ty hlasivky to už jako nezvládnou. Letos mi to ještě nepotkalo, takže letos mi to vychází dobře, ale možná je to tím, že jsem vlastně tak asi měsíc a půl, já nevím, jestli jste to taky nechytli, měl takovou tu virózu po covidovou, jak vlastně se toho nemůžete zbavit. Jo? Neměl to někdo tady? Tak si odsedněte, když také nenakazíte ostatní, ale já jsem teda měl a sedím teda dáří daleko od vás. Už to mám jako za sebou. Ale mě říkal doktor, že to je vlastně způsobený tím, že vlastně ten organismus, jak úplně vymizely chřipky, tak není teď zvyklý na ty klasické jako virózy, co byly dřív, a že to bude trvat díl trošku. No? Takže jsem se s tím potýkal během playoff extraligy a nebylo to teda úplně příjemný. A tím pádem mě to nějak ty hlasivky jako zocelilo, takže vlastně dobrý. Co vám pomáhá například pro léčbu hlasivek? Klid, že nemluvit, to je nejlepší na to, hlasový klid. A když už se poruší ztráta hlasu, tak a vy musíte třeba druhý den komentovat, tak jaký je ten lék, který vás vrátí do normálu? Nejlepší je kortikoidová injekce, ale tomu jsem se nikdy, ne že neodhodal, já bych do toho šel, ale nikdy jsem neměl tu příležitost, nebyla tam ta nabídka, vždycky to bylo někde v zahraničí a tam nevím, jak bych si to vyjednával, ale vím, že někteří kolegové, ale ani ne komentátoři sportovní, spíš lidi, kteří občas reportéři, kteří pracují venku v sichravém počasí a potká je to a vědí, že ještě mají nějaký úkol před sebou, tak občas se to jako takhle tomu pomůže. Ale dobrá je Vincentka, minerálka, ta je na hlasivky vynikající. No a pak se říká syrové žloutky, no, takže to ono. A to syrové žloutky jako mám rád, ale s cukrem. Ten zase tomu moc nepomáhá, takže to je taková... Není žádná tabletka, že bych si to vzal, jo, a mluvil pak tím svým hlasem, když ho nemám. To je taková tabletka. Na takovou jsem nenarazil teda. Pojďme k tomu nejžavějšímu mistrovství světa. Byl letošní výsledek mistrovství světa českého národního týmu jen kouknutím se do zrcadla a zjištěním, v jakém stavu je český hokej? Ne, já moc nevěřím na tohle ze všeobecnění toho výsledku. To prostě byl nezdar nebo neúspěch toho konkrétního týmu. A tak jako loni si myslím, že to nebyl odraz toho, v jakém stavu český hokej je, tak ani letos si myslím, že to není odraz, který by úplně věrně ukazoval, jak je na tom celý český hokej, protože to je tak obrovská, jako škála výsledků, týmů, motivací, soutěží, že to úplně není, ta zpráva by nebyla přesná.
Takže já si myslím, že český hokej na tom není tak špatně, jako byl tenhle ten výsledek, ani na tom tak dobře, jako byl ten loňský. Jo, je někde mezi tím. Co chybělo českému národnímu mužstvu? Už vidím, že se budu muset trošku napít. Pardon. Já jsem to včera zrovna s někým probíral docela detailně. Jo, vlastně jsme měli podcast, vlastně, který dneska bude, už myslím venku. A v tom jsme to probírali a já jsem se to tak jako na to díval znova na tu analýzu trošku těch hráčů a jako vyšlo mi z toho to, co jsem si tak jako říkal před tím čtvrtfinále. My jsme měli hrozně moc hráčů mimo takovou tu vrcholnou formu. Moc hráčů tam bylo vlastně spíš jako mimo takové to příznivé období, takový ten úsek v roce, kdy jste opravdu na vrcholu psychicky a fyzicky. A mně se zdálo, že tak 4-5 hráčů jsou úplně v nejhorším úseku a další 3-4, že jsou spíš na sestupu než obráceně. A to ten tým jako nutně musí poznamenat. Takže kdybych měl říct, protože hodně se teďka mluví o taktice, o tom, jestli jsme hráli moc pasivně a to. A ono to s tím jako asi souvisí víc než to, jestli ta taktika byla stanovená tak nebo tak. A spíš si teda myslím, že to bylo hodně zapříčiněno tím, že to provedení té taktiky nebylo v pořádku. A to provedení, to je vlastně ta pohoda, takový to, že ten hráč se na to věří, cítí se dobře a je schopný na tom ledě udělat nebo v tom střídání udělat něco, kromě těch svých úkolů i něco navíc, co pak samozřejmě rozhoduje ty zápasy. A to tam prostě hodně hráčů nemělo. A ti, co jako to pořád jako drželi si ten vysoký standard, tak jich nebylo tolik, aby ten soupeř byl pod takovým tlakem, aby vůbec udělal nějakou chybu. Takže my jsme vlastně ty soupeře nenutili prostě k chybám. Hrozně moc zápasů, které jsme měli rozhodovat tím, že ten soupeř udělá tu chybu a my ji využijeme, tak hrozně moc, nebo spíš naopak, velmi málo bylo takových momentů, kdy jsme v téhle situaci byli. Chyběly také ty velké hvězdy, které byly například minulý rok? No, vždycky tak naše základna to je pořád ta úzká jakoby hora nebo takový ten strmý vrchol, kde ta základna je poměrně úzká, z ní vede nějaká úzká špička, takže ne, tam nejsme jako Švédové, kteří opravdu si tu generaci připravili, takže mají zase ten široký jako korpus, z kterého potom ta špička se daleko líp jako dělá, je daleko širší. Takže to není jenom nějaký jehlan, ale je to víc takový hřeben, kde mají teda ten výběr podstatně širší. A tím pádem, když chybí z té špičky někdo, tak ta špička najednou se otupuje, najednou není tak ostrá a ten tým prostě nemá ten drive, jako když tam ti hráči jsou. Takže samozřejmě David Pastrňák, David Krejčí, Filip Hronek, když chybí v tom týmu, tak je to prostě znát. Víc než když chybí, já nevím, Švédům nebo Finům, když jim chybí ten vrcholový, jako ta vrcholová skupina hráčů. Tam dokonce u Finů bych řekl, že to je i lepší. Tam mám takovou teorii úplně obráceně, že spíš s těmi hvězdami hrají hůř než bez nich. Jak se tváříte na to, že právě tyhle velké hvězdy odmítly reprezentovat, dali přednost svým rodinám dovolení? No, tak v mnoha případech to úplně chápu přesně, protože to si to tak, že ono to mistrovství světa je dost jako řeholé. Už to teda není tak jako v těch časech covidových, to bylo opravdu klášter, to byla opravdu oběť od těch hráčů. Teď teda samozřejmě za to samozřejmě mají nějaké peníze, ale to je, jako rozhodně to není jako základ jejich jako výplaty nebo základ toho, z čeho žijou. Platí je kluby a oni se samozřejmě chtějí připravit na tu další sezonu, aby za ten plat odvedli náležitý výkon. A ten národní tým je pořád něco navíc. Pořád je to hodně spojené s takovým tím chtěním, že chtějí ti hráči za ten národní tým hrát a že je baví pro ty fanoušky ty výsledky jako dělat. Ale z tohohle důvodu nebo z tohohle pohledu potom vlastně rozumím tomu, když některý hráč prostě řekne, já na to opravdu na to nemám, nebo necítím se na to a nechci tomu týmu to kazit jenom proto, aby tam bylo moje jméno, ale nebude tam za tím jménem ten výkon. Hlavním koučem českého národního týmu je kouč Kari Jalonen, finský kouč. Jak se tváříte na to, že český národní tým vede zahraniční trenér a nejde o to, že je Fin?
Kari Launen je především vynikající odborník a je to výborný trenér. A dívám se na to tak, že to českému národnímu týmu a obecně českému hokeji hodně pomohlo v těch posledních dvou letech, protože on do toho vnesl úplně jinou, říká se tomu, kultura chování, aby řekl prostě jiný přístup. Já jsem nezažil dřív trenéra národního týmu, který by jezdil takhle často na extraligové zápasy, který by byl každý den hrací někde, jo, aby mluvil s trenéry, mluvil s hráči tolik, jako to dělal Kari Launen. A nebo aby když je mistrovství světa 20 v Kanadě, aby tam odletěl a pomáhal tam vlastně těm 20 jako takový mentor těch trenérů. Takže jako pro mě jednoznačně přínos a i tím vystupováním celkovým a reprezentací vlastně sebe sama a i toho týmu si myslím, že to dovedl na úroveň, která je blíž k tomu, jak se to dělá ve světě, než jak to bylo předtím u nás. Protože u nás ta komunikace směrem ven byla taková občas trošku divoká. Hodně se diskutuje o jeho pozici. Byl byste pro to, aby zůstal u českého národního týmu? Štěstí to nemusím rozhodovat, ale já bych byl pro to, aby zůstal. Protože si myslím, že i pro něj to bylo poučení a nezastávám takovou tu polohu po neúspěchu, a tohle byl jednoznačně velký neúspěch, tohle mistrovství světa i herně, prostě nebyl hezký pohled na ty zápasy, vlastně si to i špatně komentoval, jako by nebylo to úplně ono, tak si myslím, že i pro něj to je jako poučení. A to je člověk, který se z těch chyb umí jako zvednout a umí je prostě obrátit ve výhodu. A hlavně tady má smlouvu ještě na ten rok a já jsem pro dodržování smluv. Takže já bych byl určitě pro to, aby zůstal. A vlastně jsem nedopověděl to, že vlastně jsem v té poloze hledání univerzálního viníka, já na tohle nevěřím. Myslím si, že je to nejjednodušší. A je to takový trošku sportovní populismus, že říká, tenhle ten za to může, jo? Tenhle ten jeden člověk za to může. A myslím si, že pokud teda na někoho ukázat, tak na něj těžko, protože on nakonec na tom ledě nestojí. Jo? A tak jako loni říkal, já jenom dávám těm hráčům, dělám jim servis, vlastně snažím se připravit na ten zápas, ale oni to hrají, to je jejich úspěch. Tak stejně tak by to mělo být i letos, kdy se to otočilo a je to neúspěch, tak stejně tak by to mělo být neúspěch sdílen. To znamená nejenom, že to za to může ten trenér, ale je to prostě neúspěch celého toho týmu. Položím dlouhou otázku, máte čas se napít. V čem byl letošní šampionát jiný než ty předešlé? Asi na něm chybělo jedno mužstvo, což je velice správně vzhledem k ruskému teroru na Ukrajině, ale máte nějaký další vehementní rozdíl, který byl na tomto mistrovství světa a na jiném ne? Hodně se mluví o tom, že to bylo úrovní trochu slabší mistrovství světa, že tam nebylo tolik dobrých hráčů. Já s tím úplně nesouhlasím. Jiné to bylo určitě v tom, že na tomhle mistrovství se naplnily ambice týmu, které dlouho čekali na sportovní úspěch na mistrovství světa. To bylo Lotyšsko a Německo a zvlášť ten lotyšský příběh, přestože teda nebyl lotyšský tým ve finále, ale hráli jenom v uvozovkách o bronz, tak měl opravdu velkou sílu a to mistrovství světa tak jako okysličil hodně. Lotyští fanoušci byli úžasní, oni mají hodně blízko k těm našim, tou mentalitou. Nezažil jsem teda mistrovství světa, a že už jsem jich teda zažil hodně, nezažil jsem mistrovství světa, na kterém by na utkání o bronz bylo víc diváků než na finále a byla tam výrazně lepší atmosféra. A to se tady stalo, že ti Lotyši opravdu někdy za poslední peníze, co měli, si koupili lístek, nejdřív teda letenku a potom lístek do vlaku z Helsinek, nejdřív letenku a potom lístek z Helsinek, co musí jet do Tampere vlakem, byť v Tampere letiště, ale ty lety byly úplně vyprodaný. A my jsme přijížděli vlastně ve středu, a to jsme ještě přijížděli docela dobře, ale tak jsme taky se vešli do toho vlaku, ale vím, že v ten pátek po čtvrtfinále, že nebylo možné koupit jízdenku Helsinki Tampere, že ty vlaky byly úplně totálně vyprodaný, takže ta druhá polovina toho našeho týmu
České televize, tak měla velké problémy se dostat vůbec mezi těmi dvěma městy tím vlakovým spojením, protože ti lodiši opravdu to úplně obsadili. Tam bylo prostě, to byla purpurová vlna jako fanoušků a oni udělali ten závěr toho mistrovství, oni udělali tu atmosféru na tom konci, protože Finové jak vypadli, tak vlastně to pro ně jako bylo obtížné se tam nějak radovat nebo tam jako fandit, to už vůbec. Vy mluvíte o fanoušcích, ale přece jenom se říkalo, že ta atmosféra především ve skupině nebyla taková, jak už v Lize, tak v Tampere. Diváků nechodilo tolik, nebyly určitě vyprodané haly na základní skupiny, čím to bylo? To si úplně nemyslím. Já myslím, že v Lize, já tady nemůžu posoudit Tampere, tam jsem přijel až vlastně na čtvrtfinále, ale v Lize byla výborná atmosféra. A byla výborná, protože tam bylo hodně fanoušků ze Švýcarska, ze Slovenska a hlavně z Česka. Nevím, jak se to stalo, ale měli jsme tam opravdu obrovskou jako podporu. Odjelo tam opravdu hodně lidí, uradoval bych toho řádově tak na 2000 lidí na zápas minimálně. A no možná i víc, to jsem možná podhodnotil, že tam bylo opravdu takových, celková návštěva byla asi 9000 diváků na naše zápasy, 8 až 9. A z toho tak 5-6 byli Češi, nebo fanoušci v českých dresech, nevím, nedokážu posoudit, jestli tam jako máme takovou základnu jako Lotyšu, která fandí Česku, ale každopádně atmosféra na našich zápasech byla výborná. A když máte 3 týmy v té skupině s takovýmhle diváckým zázemím plus domácí Lotyšsko, takže vlastně polovina té skupiny, tak skoro 2/3 těch zápasů měly velmi dobrou atmosféru, takže v té Rize to nebylo vůbec špatné. No a hlavně my jsme tam zažili před 2 lety ten covidový šampionát bez diváků a když se vrátíte na to stejné místo a najednou ty prázdné tribuny ožijí, tak to prostě má úplně, to srovnání je pak těžší. No. To si pak člověk říká, že to je tak jako neporovnatelný, že i kdyby tam křičeli 3 lidi, tak to prostě má jako atmosféru oproti tomu, co tam bylo v tom roce 2021. Čím si definujete ten velký vzestup německého hokeje? Přece jenom na olympiádě, na zimní olympiádě, tak dostali se až do finále, prohráli vlastně proti ruskému výběru. Teď zase tento velký úspěch, tak je to nějaká kontinuální práce německého hokeje? Určitě, v Německu se velmi dobře pracuje s mládeží. A pak si myslím, že teda měli štěstí trošku teď na takové generační talenty, že tam mají hráče v mladém věku, kteří jsou opravdu výborně připravení a dřív nebo později se výrazně prosadí v NHL. Není to jen Leon Draisaitl v Edmontonu, který úplně, jako, ten je úplně odskočený, úplně někde jinde, ale za ním je celá řada dalších jako mladíků, kteří vypadají velmi nadějně a myslím si, že to bude hodně silný tým, až jako se dostanou do toho věku 25-26 a budou dál jezdit na mistrovství světa. Takže Německo bude hodně, hodně silné. Ono se ve světovém žebříčku teďka už posunulo na 4. místo před Švédsko. Tímhle tím úspěchem. My jsme 8., což je naše nejlepší umístění vůbec. Takže to ukazuje, že Němci opravdu výborně pracují jako s mládeží. A na rozdíl od Američanů dokážou ten úspěch potom i, nebo pardon, tu dobrou práci s tou mládeží dokážou potom dostat do toho klíčového okamžiku na tom mistrovství světa. To si myslím, že je jejich velká přednost, že oni jsou takový ti mistři té jedné chvíle nebo jednoho týdne, že dokážou prostě se skoncentrovat pak na to playoff na mistrovství světa a v něm dokážou potom buď potrápit ty papírově silnější týmy, to je otázka, jestli to ještě platí pořád to rozdělení, anebo je poráží. Takže Němci to dělají opravdu dobře teďka. No. Na letošní mistrovství světa, pokud jsem byl u sledování České televize pozorný, jsem neobjevil žádnou ženskou tvář u jeho vysílání, tak byl to nějaký speciální taktický tah od České televize, nebo to prostě takto vyšlo, že ta výprava České televize neměla žádnou ženskou tvář? Náš speciální taktický tah je vždycky mít ženu právě v tom vysílacím týmu, ale to se to nepovedlo, protože Darina Vymětalíková, která celý rok vlastně se stará o národní tým jako reportérka, je taková vlastně zpravodajka z českého národního týmu, tak měla problémy v rodině, dost jako vážné a naštěstí to teda dobře dopadlo, ale nemohla bohužel teda odcestovat, takže místo ní byl bezvlasý reporter Ondřej Tomek z Brna,
který si vedl výborně, ale přece jenom Darina Vyně, tady to není. Všichni jsme viděli, že jo. A Jana Niklová, která by byla asi hned jako druhá na řadě, tak na ní už bylo pak pozdě. No, těch kolegyně to občas trošku komplikovanější kvůli rodinám, takže tam bohužel to ani v jednom případě to nevyšlo. Bylo to poprvé 8. dubna tohoto roku, co komentovala ženský hokej právě žena. Prvně Alice Tejfalová v roce 2009 komentovala parahokej, ale Darina Vynětolíková se chopila právě té role komentátorky a odkomentovala několik ženských zápasů na ženské mistrovství světa. Jak se vedla? Vedla si dobře, hlavně se zlepšovala, ale ten začátek je pro každého těžký. A když komentuje dívka nebo žena, tak samozřejmě pořád v té společnosti je tam takový jako nárazník, že se to lidem nezdá, nebo že jsou na to takový jako kritičtější. A to, co by prošlo u nováčka, tak prostě u nové komentátorky je to komplikovaný. Darina je v té fázi komentující reportérka a ona by začala dřív, kdyby si na to troufla. Ona k tomu má až jako přehnaný respekt a já jsem jí přemlouval 2 roky, jak to zkusí. Už vlastně jsme to chtěli vyzkoušet na olympijských hrách, kde náš ženský tým hrál výborně. Pak bylo mistrovství světa žen, že jo? Hokejistky vybojovali 2 bronzy za sebou teď na mistrovství světa, jsou vlastně úspěšnější než muži. A tomu by to opravdu slušelo, ale Darina se teda nechala dlouho přemlouvat, až teď teda konečně jí jako, nebo já jsem jí do ní hučel opravdu 2 roky a teď teda to přijala, no, ale nějak moc se do toho teda nehrne, bohužel. My bychom to jako uvítali, já bych jí pomohl, já jsem si jí pomáhal, tak jako jsem nikomu nepomáhal ještě snad. Já jsem ji na to hodně připravoval a hodně jsme si o tom povídali, nebo já jsem se snažil potom hodně psát o tom, co by bylo dobrý a na co vůbec nemá brát zřetel, protože někdy ty představy o tom, jak se to má dělat, ta profese jsou trochu jako takový naivní. Ale ona na to byla dobře připravená a hlavně se zlepšovala. Ten začátek, ten první zápas, to ještě nebylo úplně ono, ale ten poslední, který už ani nechtěla komentovat, to jsem ji opravdu musel už jako nařídit skoro, že jak by to udělala, to čtvrtfinále, tak ten už si vedla opravdu výborně. Je to nějaká dlouhodobá práce s komentátorkami, tudíž narážím na to, jestli je jich v redakci nějaký větší počet, nebo právě Darina Vynětolíková je samotná. A jednalo se jen o nějaký pokus a bude v něm Česká televize redakce sportu pokračovat, nebo tímto mistrovstvím světa, že to končí? No, tak tam je tolik podnětů v té otázce, že nevím, čím začít dřív. Především u nás to nemáme rozdělené na komentátory, takhle máme, ale není to tak, že by byli jenom komentátoři a jenom ti ostatní. Komentátoři dělají i jinou práci, dělají redaktorskou práci ve studiu, občas dělají i reportéřinu, což je dobrý základ, ale v podstatě se dá říct, že komentátor by měl nejdřív zhruba tak, já říkám, 6 až 8 let, teď se to zkracuje spíš ta doba, dělat reportérskou práci a potom by se měl pustit do komentování, protože ta průprava je z mého pohledu je prostě důležitá a vidím to na lidech, kteří to přeskočili, protože teďka je obrovská spotřeba komentátorů na různých webových stránkách a všude možně, tak vidím prostě hned poznám, kdo to jako za sebou má, tu reportéřinu, protože to pak se projeví jako v tom komentování prostě vidět, nebo je to slyšet. Co se týče toho rozložení jako komentátoři, komentátorky, opravdu takhle nemáme, ale v redakci sportu máme hodně kolegy, které vlastně dělají teda tu reportéřinu a některé z nich už začaly komentovat. Magda Polmanová komentuje krasobruslení, Darina komentuje teda, no, začala s tím hokejem a doufám, že teda bude pokračovat minimálně s tím ženským hokejem. Měli jsme Veroniku Mackovou, která komentovala parahokej se mnou, ale ta teďka se vydala trochu jinou cestou. No a máme tam hodně reportérů, které prostě k tomu nemají daleko, ale ono to opravdu chce čas, no. Chce to jako opravdu průpravu a tady byť bychom byli rádi, kdyby se to trošku víc vyrovnalo,
protože zase ženský pohled na ten sport je trochu jiný a je to velmi jako občerstvující. Takže pokud ta reportérka dodržuje taková ta základní komentátorská pravidla, tak jako podle mě nemůže jako neuspět dříve či později, pokud teda se s ní správně pracuje. Takže byli bychom rádi, kdyby těch kolegyň komentujících bylo víc. A jsme rádi, kdykoliv se nějaká k tomu odhodlá, nebo kdykoliv máme nějakou takovou, která by k tomu měla předpoklady. Jo, ta Magda Polmanová třeba to krasobruslení dělá moc dobře a bude jen dobře, když budeme mít víc takových kolegyň, které na to budou připravené. Já teda nemám úplně rád takové to tlačení, byť teda některé ty holky opravdu tlačíme dopředu trošku dřív, ale nemám rád takové to tlačení jen proto, abychom splnili nějakou představu o tom, že teda se má to vyvažovat, to úplně nezdílím, ale jednoznačně podporuju a pomáhám, protože vím, že ty kolegyně to mají těžší z mnoha důvodů ve sportovní žurnalistice, tak pomáhám, že to mají těžší na tom startu, aby se jim to vyvážilo něčím zase větší podporou a možná i rychlejší tou příležitostí. Kdo tvoří nominaci redaktorů, reportérů, komentátorů právě na mistrovství světa? To dělám já. Takže můžete nominovat sám sebe. No to dělám, no. No, ale ono to je celkem dané z toho, že my vlastně máme ten hokejový program celý rok. Takže celkem podle očekávání lidé, kteří dělají ten hokejový program, tak vlastně potom dělají program na tom mistrovství světa. Skoro jako ze 100%. V dějišti mistrovství světa jste měli právě i speciální studio přímo na stadionu, přímo v hale. Kolik televizí z ostatních zemí to tak měli stejně? No, televize to začaly řešit trošku jinak, takže Česká televize v Rize měla studio vedle takové úzké, to ani nebylo studio, taková úzká stand-upová pozice, kde byla RTVS, tedy slovenská televize, potom byla taková úzká nudlička pro Finy, ty měli hlavní studio v Tampere, ty tam měli dokonce dvě ty studia. Ty měli jedno hlavní a pak jedno ještě takové na takové doplňující. A potom měli studio Lotyši. Takže v Rize dvě plnohodnotná studia a dvě malá studia, nebo spíš teda opravdu malá pozice na nějaké krátké uvedení programu. A v Tampere tam byly Finové tam měli teda dvě studia, jako domácí tým, pro domácí tým a domácí televize. A pak tam byly Švédové, a nevím, jestli TSN kanadská, jestli tam měla to studio, protože ono to studio je v jiném patře než tou komentátorské pozice. Já jsem v tom studiu byl, ale neměl jsem čas v tom Tampere, to jsme tam byli krátce, tak jsem neměl čas to projít. Jinak to dělám vždycky, jestli to procházím, občas i fotím nějaký detaily, co mě zajímá nebo co mě zaujalo, co bychom mohli použít. Ale to s tom Tampere jsem neměl na to úplně čas. Většinou to je tak 5-6 televizí. Bývají ještě Norové, bývají Němci. A myslím, že Němci tam měli studio, ale nejsem si jistý, to bych jako nebyl schopen jako úplně za to dát to do mě. Kolik stálo to studio Českou televizi navíc? To nevím. Ale peníze navíc to samozřejmě jsou. A musí to být vypočtené tak, aby to, co to studio vydělá na druhou stranu, tak aby to zhruba pokrylo náklady, aspoň částečně, aby to saturovalo náklady na to studio samotné, protože jinak by to nedávalo ekonomický smysl. Takže proto to studio má ten brand té Škody, ta Škodovka je významný jako sponzor, proto tam máme některé rubriky, které jsou navázané na sponzory, na partnery, proto když je elektronická tuška, tak je tam vlastně to vyvedené v grafice toho partnera, který vlastně do toho taky přispívá. Je tam celá řada jako věcí, které jsou zohledněné a které se snažíme, aby zase moc netrčely z toho programu, ale bylo to nějak ústrojně zapojené, protože jo, ten sponzor většinou přijde s nějakou představou. Já řeknu, no, jako víte, tohle je dobrý, ale pojďme to zkusit tak, aby to fungovalo v tom programu, jakože to nám netrčí, jak s váma zbo. Tak to pojďme zkusit udělat tak, aby jsme to, jako, aby se to tvářilo, že to tam patří. No, takže
pak vlastně i ten divák tím tolik netrpí, protože pro diváka nejhorší jsou vlastně ty úplné odskoky, jako, kde tam je brutální jako předěl a je tam něco, je, něco se tváří jako rubrika, která je v tom programu, ale ve skutečnosti je to jako skrytá podpora vlastně, nebo skrytá prezentace toho, toho partnera. S tím, že samozřejmě to má přísná pravidla, jo, tam musí být přesně označené ten product placement, tím se říká, to, co tady stojí na stole, že tohle je product placement, tohle je product placement. V tom vysílání já se třeba té vody, když by tam stála voda, měli jsme tam kdysi Coca-Cola třeba, no, tak já se toho nesmím v tom vysílání dotknout. To jsou taková pravidla divná, že jsem se jednou, jo, jak mám takhle to ucho, tam na mě mluví režisér, já jsem se chtěl napít jenom to, ten se takhle dozvám, že pakazí v záběru! Hned ucuk, protože to by byl malér, že? My jsme, pozor, Česká televize platila dost velkou pokutu při mistrovství světa v Praze 2015, já nevím, jestli se někdo vybavíte, ale tam byl ještě expert, bývalý vynikající hráč Pavel Richter. A to je takový jako fakt srandista, hrozně, já jmenuji všechno, jako ten to má na háku, úplně všechno, jenom jedno a to. A my jsme tam měli nějakou, zase tam byl partner, byl McDonald. A on si od toho mekáče přinesl normálně hranolku do toho studia. Normálně tam začal jíst. To ti kontroloři, ty upadli ze židle, jako když to viděli. Já tady s Coca-Cola prostě, a on tam hranolky a A ještě nabízel mám za to dary, nevím mě talikově, jestli no, jsem no, nabízel a dary na úplně se štítivě odtahovalo to. Vůbec se, prostě, protože věděla ne, že by neměla ráda hranolky, ale věděla, co to znamená v ten moment. A je to ideální, když mluvil, když měl vlastně komentovat hokej a teď se tam... Ne, to bylo ve studiu, to bylo jako v tom doplňkovém studiu ve fanzóně. A on nekomentoval v tu chvíli, on, to bylo opravdu, že si jako povídali o něčem, a to jako v podstatě nebyl takový, ale malé byl, že tam bylo prostě na tom, na té krabičce byl McDonald's, prostě to, takže za to platila, ono teď se tomu směje, ale za to platila Česká televize dost jako vysokou pokutu. Takže my na tohle musíme opravdu dávat velký pozor. Ono to má přesná pravidla, veřejnoprávní televize se musí řídit zákonem a různými vyhláškami, právě aby neobtěžovala diváky reklamou, a těmi sponzorskými vzkazy víc, než jí to ten zákon jako povoluje. Takže my máme na těch reklamách je 0,5% z vysílacího času, smíme použít na reklamu, pak jsou tam nějaká pravidla pro sponzorské vzkazy, kolik jich tam může být, jak můžou být, kde můžou být umístěné v tom programu, kde nesmějí být, aby se to nepletlo s tou reklamou, že to musí být oddělení toho programu a tak dále. Takže to jsou jedna pravidla, pak jsou pravidla zase proto, že ten signál třeba nesmí být předělen reklamou nebo nějakým reklamním sdělením, kromě reklamních přestávek samozřejmě, ty jsou k tomu určené. Je tam celá řada jako pravidel, no, jako to je, a to ještě je tohle dobí, a to ještě olympiáda potom, to je ještě úplně nějakou jiná úroveň té kontroly. Takže děláme to jen proto, abychom snížili ztrátu finanční, kterou samozřejmě představují náklady na to mistrovství světa, protože všechno se strašně zdražuje a hlavně se všechno spoplatňuje na tom mistrovství světa. Takže to studio na místě může paradoxně sice zvýšit náklady, ale zároveň zvýšit nějakou možnost, že ta Česká televize si vydělá na tu výrobu částečně. Jo? Bez toho studia na místě to jde hůř, ale jde to taky samozřejmě. Takže snažíme se to nějak jako vybalancovat, aby to fungovalo. V tom studiu je jeden moderátor a dva hokejoví experti. Jak se tyto experti vybírají vůbec do redakce České televize? No, oni nejsou součástí redakce, přímo jsou jakoby externisti, to znamená, jim se platí honorář. Za ten jeden zápas je to fakt teda, musím říct, symbolická částka. Když bych napsal já článek do časopisu, tak za to dostanu víc, než oni za to komentování. Ale Česká televize si víc dovolit nemůže, takže to hodně na základě spíš jejich zájmu to dělat. A oni si to pak třeba vyberou jinde, protože jim to samozřejmě dělá reklamu, takže třeba David Pospíšil hrál v seriálu, jako díky tomu, na Primě, jak se to jmenovalo? Ježišmarja, neviděl to někdo? Já jsem viděl jednu scénu líbání se Zuzanou Norrisovou, a to bylo všechno, co jsem z toho, ne se Soňou Norrisovou, pardon. A to bylo všechno, co jsem viděl, jenom protože nám to David vyprávil, jak to proběhlo. No to je jedno, prostě ti experti z toho mají jakoby nějaké možná vedlejší benefity, ale to není úplně zaručeno, takže oni to dělají fakt jako na nízký honoráře. A vybírají se tak, že musí splňovat pět atributů, které máme pro experty.
My je máme pro všechny sporty, tyhle ty jako podmínky, ale v těch jiných sportech občas sledíme v některém tom bodě, ale u těch hokejových expertů ne, tam musí splnit skutečně všech pět bodů a jsou to, my tomu říkáme i tak, tím termínem stálý expert České televize, že to dělají opravdu dlouho, jo, Martin Hosták to dělá třeba přes 20 let, David Pospíšil od roku 2006, Petr Lubáček, ten je nejmladší z nich služebně, ten to dělá 4 roky, jestli se nepletu, a Milan Antoš je tam taky dlouho, ten tam od 2-6 taky myslím. Takže všichni to dělají docela jako dlouho a už přesně vědí, co v tom programu, už se orientují v těch scénářích, které dostanou a vědí přesně, co v tom programu jako je potřeba a když se na ně podívám v tom studiu, tak přesně vědí, co ten můj pohled znamená. No, takže vědí, co mají dělat. Ta iniciativa přichází od hráče nebo od České televize, že Česká televize by oslovila právě někoho z hráčů, co ukončili kariéru, a nebo hráč přijde na Kavčí hory a řekne, já bych chtěl být expert? No, to druhý moc jako stává se to, ta druhá varianta, že někdo přijde a řekne, já bych to chtěl dělat, ale to moc nepěstujeme, spíš ty lidi vybíráme a vybíráme si většinou ještě v době, kdy ty kluci hrajou. Takže s Martinem Hostákem, což je můj ročník, jsme byli domluvení už během tého kariéry, že se o to pokusí, hned jak skončí, což se taky stalo. A podobné to bylo s Petrem Hubáčkem, který si to vlastně ještě pak prodloužil ve Francii, tu kariéru. Davida Pospíšila, tak tam to bylo jasný, to je prostě ten nejukecenější jako z té sestavy. Ale zároveň jako umí mluvit k věci, takže ono to není tak, že jsou typy, které prostě jsou jako zábavní a strašně s nimi legrace to a pak se osvítí ta červená a kameře a oni najednou úplně strnou a není to ono. No, takže většinou si je vybíráme teda my a vybíráme si ještě v době, kdy teda hrajou a nějak předběžně se s nimi domlouváme. Jak velká tendence právě těchto expertů, když třeba s vámi spolukomentují, je právě, aby komentovali a ne se zabývali těmi odbornými věci, které by právě měli řešit právě ti experti, a naopak, aby ten expert nekomentoval ten průběh, co se děje na ledě a nebral vlastně to místo tomu komentátorovi. No, zrovna s těmihle experty už to neřešíme, protože ty už přesně vědí, co a jak. Takže s nima už to fakt jako neprobíráme vůbec. Tam se občas řekneme něco, teď oni všichni mají už potom nějakou rutinu, do které se trošku jako zajedou a je občas potřeba jim říct, ale bylo by dobrý, kdyby jsi udělal třeba tohle nebo tohle. Takže ještě pořád jako se na tom dá hodně jako zlepšovat. Ale ten dělený komentář je opravdu založený na tom, že tam každý má svoji roli, no. Že to není jako nahodilé nějaké povídání, ale že oba dva ti komentátoři přesně vědí, já mám za úkol tohle, popisovat hru, identifikovat hráče, dramatizovat ten děj, případně od toho trošku ustoupit a když ta hra není zábavná, tak se zkusit tím komentářem jako toho diváka udržet něčím jiným. A tam potom ten expert může hodně pomoct a ten expert ví, že by měl analyzovat ten výkon, přidávat k tomu nějaké své postřehy osobní, čím osobnější, tím lepší a měl by se zkusit dostat trošku k takovým osobním věcem, to je sdílená kategorie osobních věcem těch hráčů k těm personálním a takovým těm kariérním poznámkám k těm hokejistům, což je ale, jako říkám, sdílená kategorie, do toho se může pustit i ten komentátor, takže se o tom můžou potom povídat. A samozřejmě jsou tam nějaké přesahy, občas jeden se zapojí do jednoho komentátora té analýzy a naopak expert zase na chviličku jakoby popíše tu hru. Ale dlouhodobě prostě samozřejmě se to musí držet v těch tom rozdělení, jak to prostě má být. Bylo to vaše 31. mistrovství světa. Jaký je třeba ten trend televize, jak se postupem času, protože už jste byl na mistrovství světa po 31. mění a co vidíte, že s tím dělá například umělá inteligence, ty studia se nějakým způsobem posouvají? Se to spočítalo, 31, jo? Přemýšlíme si, opravdu to je 31. mistrovství světa teda. No, jo, máte to správně. Opravdu, vašeho života. No, opravdu. Je to pravda, no. 35. neuvěřitelné.
Umělá inteligence do toho zatím nezasahuje, ale výhledově si myslím, že to je jako jasná alternativa. Otázka je, nakolik si budeme chtít nechat zachovat v tom komentování takové ty lidské věci, jako jsou emoce, chyby, nápady, ale obávám se, že všechny ty kategorie, co jsem vyjmenoval, tak se dají nějak naprogramovat, včetně emocí. Takže pak je jenom vlastně cesta, že ten komentátor namluví svým hlasem celou abecedu, nějaké ty hláskové jako různé konzonanty a ten počítač to prostě za něj vyjede a ten komentář udělá přesně podle toho, jak, jak se nastaví, že jo? Takže může být emotivnější, může se nastavit jako naopak komornější. To, jo, ta umělá inteligence v tomhle, jak jsem pochopil, že to funguje, tak, tak výhledově je samozřejmě velký konkurent. No a bude jenom na, na nás, jak si to jako udržíme, nebo jak si prokážeme, že to je výhodnější, ale rozumím tomu, že ta umělá inteligence si dokáže naprogramovat i takové ty lidské opravdu niance a tohle může být jako hodně zajímavé výhledově, no. Jakkoliv teda nejsem úplně rád, že to tak je, tak, ale musím respektovat, že ten vývoj možná tudy jako půjde. Cítíte tíhu odpovědnosti, když komentujete například národní mužstvo za váš komentář? Vždycky odpovídám za svůj komentář. To není věc jenom, že tam je národní tým, ale samozřejmě zápasy národního týmu jsou extrémně sledované. Mají 10x vyšší zájem publika, než mají třeba extraligové zápasy. Takže nějaká odpovědnost tam je, ale zrovna na tohle teda při tom komentování nemyslím. Mě spíš jako záleží na tom, aby ten komentář byl stejný nebo lepší, jako je při zápasech, kterých národní tým nehraje. No, takže nemám to úplně tak, že bych ty ostatní zápasy flinkal a ty zápasy národního týmu se snažil udělat nějak jako opravdu výborně. Mám to tak, že spíš se snažím každý zápas dělat nejlíp, jak to v dané chvíli jsem schopen. Je moment, který řadíte na úplný vrchol ve své kariéře v České televizi, ať už jsou to olympijské hry v Nagánu nebo nějaké mistrovství světa? No, vždycky tam je samozřejmě lákavé vlastně říct, že ty olympijské hry v Nagánu, od které uběhlo už 25 let, že to bylo to nejvíc, ale pořád si myslím a vždycky to tak říkám, že si myslím, že jsem měl turnaje i zápasy, které jsem odkomentoval líp, ale nebyly prostě tak sledované jako ty olympijské zápasy v Nagánu, zvláště tři vyřazovací. A protože ty měly ještě tu sledovanost opravdu extrémní a ten finálový zápas s Ruskem vlastně je dodnes nejsledovanějším sportovním přenosem v historii televizního vysílání u nás. A ten opakovaný ten záznam toho zápasu, ten první záznam, jako jediný pořad v historii vůbec dostal absolutní známku 10 ve spokojenosti diváků, což neměl Titanic, Kolia, já nevím, pojišťovna štěstí, má něco, prostě cokoliv. Si můžete představit, tak vždycky tam se najde nějaký rejpal, který prostě napíše, ne, mně se to líbilo jenom za 9,9. To se dělá teda jako výzkumem, to se dělá teda jako tou sociologickou metodou, není to dělané peoplemetry, ale je to opravdu dotazníková metoda, tak vždycky se tam najde někdo, kdo nedá 10 a 9 a tady opravdu, a je zajímavé, že se to nestalo v tom přímém přenose, jo. Ten přímý přenos, který se dosílal 4:45 ráno a skončil teda teďka celý ten národ úplně v euforii, že jo, úplně to byla jako obrovská jako darda, ale našel se tam nějaký divák, který zřejmě roztřesenou rukou tam napsal 9 toho hodnocení. Ale při tom opakování, když všichni věděli, jak to dopadne, a vlastně si vychutnávali znova ten zápas, tak tam už byly jenom 10. A to se fakt nikdy nestalo. To prostě vždycky se najde nějaký divák, který je nespokojený. Tak nedělám si iluze, je to samozřejmě dané tím výsledkem, bych jako myslel, že to je kvůli komentáři, ale ten komentář to může pokazit. A tady se to teda, přestože jsem tam udělal pár chyb, Tak to nebyli, nebo aspoň diváci byli tak schovývaví, nebo ten výsledek to všechno tak přetlouk,
že opravdu ta spokojenost byla absolutní a ani předtím, ani potom, a ta dotazníková metoda se dělá od roku asi myslím 71 a dělá se doteď v České televizi, tak žádný jiný pořad neměl tuhletu známku, že všichni prostě to ohodnotili jako desítku a ten pořad měl 10-0 hodnocení, což to fakt teda je unikát. Jsou nějaká jména či příjmení u hráčů, které přesně nejdou přes pusu, jsou dlouhé, špatně se vyslovují, tak jak si vlastně musíte poradit s nimi? Musí se hodně často říkat, takže jsem začal ještě od malička, tam byl v Litvínově byl obránce, který se jmenoval, a ještě pořád se jmenuje Jordanis Karagavrlidis, obránce teda řeckého původu, a to bylo první jméno, takové komplikovanější, které jsem se naučil. Pak starší kolegové vždycky vzpomínají na jednoho z prvních brankářů Sovětského svazu. Ten se jmenoval Mkrtičan. A to křesně jméno měl ještě takový, že to taky nepomohlo. To byl nějaký Mirtarý Mkrtičan. Takže vím, že starší kolega, který komentoval kdysi dávno nějaký zápas, tak se na to díval, na tu soupisku, Pučkov, Poprov, co? Ten si nezahraje. Takže ten komentář vůbec nefiguroval, přestože byl brankář, jo, strážce svatyně a ty fráze, ale slovo Mkrtičan ten komentátor vůbec neřekl. Mě dělal problémy, rakouský obránce už nehraje, už nereprezentuje, ale jmenuje se Unterlugauer, z nějakého důvodu mi to nešlo úplně do pusy. A mě spíš se stává občas, že si dělám přesmičku těch hlásek. Letos třeba brankářské tabulky mistrovství světa vyhrál Stanislav Škorvánek a já mě asi třikrát oni s náma hráli přátelák, teda ten zápas Jurohockey Challenge v Ostravě a já jsem tam komentoval a měl jsem zrovna tu virózu a hrozně špatně se mi jako mluvilo a já jsem mu jednu třetinu skoro celou říkal Škorvánek, Škovránek, obráceně. Že jsem to vlastně přehodil, ale co je nejhorší, a to je nejhorší, co se vám může stát, že vy si to v tu chvíli ani neuvědomíte. Jo? Vy to řeknete a teď ten kolega do vás šťouchá loktem a říkám, co je? Škorvánek. Jo? Teď říkám Škorvánek. Ne, řekl si Škorvánek. Ne, říkám. Takže tohle je takový asi nejhorší, co se může stát, že si to ani neuvědomíte, že vlastně to jméno neříkáte dobře. No a pak je celá jako škála jmen, která jsou velmi sporná, zahraniční jména, cizí jména, a tam se snažíme opravdu, a té tradice v České televizi, snažíme se dodržovat pravidla českého jazyka pro výslovnost cizích vlastních jmen. To znamená, neděláme tu úplně hyperkorektní jako cizí výslovnost, ale snažíme se to jméno vyslovit tak, aby v tom českém kontextu dostálo té zvukové podobě, ale ty neznámé cizí souhlásky, samohlásky přece jenom trošku jako korigujeme blíž k těm známým českým. Protože jsou jazyky, kde to prostě, kde to neobstojí a kde si prostě nemůžete poradit. To mám jednu historku, ale to teď nechám na později. Tak samostatnou kapitolou jsou asi jména čínských hráčů a čínských. Tak to je ta historka. Tak kdybyste nám ji aspoň odpověděl, tak na to došlo hodně rychle. No, jak jsem říkal, my se v České televizi snažíme vždycky vyslovat ta cizí jména jako přesně, podle originálu, ale občas je to problém vlastně dostat se k tomu originálu. A čínská jména jsou v tomhle asi nejsložitější, protože čínských přímých přenosů s hokejem moc na YouTube nenajdete. A když tak jsou komentovány anglicky a američtí a kanadští kolegové si s tím takové starosti úplně nedělají a opravdu to tak nějak převálejí to jméno v té puse a jsou s tím v pohodě. No a my poctivci, že jo, tak já jsem šel na olympijský hrát Salt Lake City, tam hráli hokejistky Číny a Spojených států amerických, tak Američanky jsem celkem uměl, tak jsem šel a říkám si, no jediná šance, budu za komentátorem před zápasem, najdu si tam tu komentátorskou pozici čínské televize a zkusím s ním ty jména projít. To se dělá. Za mnou taky chodí velice často cizí kolegové a čteme si ta jména, jo. A on vždycky nabídne tu svoji verzi,
Jo, řekne Kečmaneč, a já říkám, ne, Čechmánek. Jo. A takže oni jako to, oni to taky, tak to se dělá. Takže jsem šel na tu pozici a tam první věc, co mě mělo varovat, byla v uniformě, vojenské uniformě, byla komentátorka. No tak jsem říkal, jsem se představil, jestli umí anglicky, říkala, že trošku jo, tak jsem říkal, já jako potřebuji výslovnost, jako těch, jenom ověřit, jestli to dělám dobře. A říkal, spust. Tak jsem začal a začal jsem jménem brankářky. A to jméno bylo, myslím nějak, já nevím, Ping Si Chang třeba, jo. Tak jsem řekl, Ping Si Chang. No, Ping Si Chang. Říkal, když říkám, Ping Si Chang. No, Ping Si Chang. A já říkal, no, Ping Si Chang. No, Ping Si Chang. Takže jsme se tam asi 10 minut zasekli na tom prvním jméně a já říkám, jak potřeba ten zbytek se stavit. No, Ping Si Chang. Ona mě nechtěla pustit dál, dokud to nebude perfektní, že jo. No a tak jsem říkal, ne, já opravdu už je fakt, za chvilku končí rozcvička, já potřebuji už jako... No, Ping Si Chang. Takže furt jsme se nedokázali nějak jako domluvit. Tak jsem jí ukázal na nějaký další jméno a ona zase řekla něco, čemu jsem jako fakt nerozuměl. No, problém je v tom, že čínština, my máme S a Š. Jasně, od sebe oddělený S a Š, jasný. Ale oni mají mezi S a Š 8 variant a když to teda vemu i s těma okrajema, tak mají 11 různých verzí mezi S a Š. Mají S, Š, Č, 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 no prostě od té ostré k té měkké sikavce je tam opravdu dlouhá cesta. No a ona prostě byla někde na bodu 6, ale já jsem uměl jenom S a Š, že? Takže s tím ona nebyla spokojená a ono pozor. Já jsem pak ji pochopil, protože ono totiž spousta těch niancí vede k úplně jiným významům a já nevím, jestli neříkal nějakou opravdu sprosťárnu, protože toto se, to tam je, tam řeknete opravdu to S nebo Š jinak a znamená to něco úplně jiného. No. To jsem si pak ověřil zase na jiném příkladu. Ale takže jsem jako pak jako rozuměl tomu, proč mě nechtěla pustit dál, abych teda neříkal to jméno a ono to neznamenalo třeba, já nevím, no, něco. A tak jsem si opravdu jako potom ověřil, že ona to nemyslela úplně špatně, ale já jsem potřeboval probrat ta další jména. No a zase v tom českém kontextu asi by jako to nikdo jako nerozlišil, ale pro nějaké synologie by to možná mohlo být problém. No. Takže to byla, to čínská jména jsou opravdu problém. No. A pak jsou jména, která právě zní úsměvně, když se vysloví. Tak jak si musíte pohrát s nimi? A nebo ve spojení s nějakým slovesem třeba Tak v češtině jsou jména, která jsou jako komplikovaná na paleský útočník Vimr. A když jste chtěl říct, Vimr střelil branku a dal no, tak to už... Josef Vimr byl náš jeden z prvních expertů, mimochodem tenhle ten Vimr. Vimr Karas-Vědický, útok Kladna. Ale ten já jsem nekomentoval, to je dávno náma, ještě předtím, než já jsem začal. No ale teďka máme, tak jsme všichni dospěli, jak to můžu říct, máme útočníka, který se jmenuje Showstal, že jo. No, takže to, co s tím máte dělat, že? S tím jménem to. A ten kluk se prostě tak jmenuje a prostě je zvyklý už na to, že se to jméno jeho vyslovuje. S tím se prostě nedá dělat nic, no. Takže s tím jako... Pak byl rakouský útočník, který se jmenoval, myslím, Vixer. No, což taky má nějaký význam, docela jako ne úplně příznivý, ale taky prostě... Nic, no, s těmi jmény se musí jako normálně pracovat, jako kdyby to bylo jako normální jméno. No. Dámy a pánové, dáme si krátkou 5-minutovou přestávku, aby se zde trošku vyčistil vzduch a za chvilku budeme pokračovat. Tohle byl pan Robert Záruba. No ještě bude, děkujeme. Všichni na svých místech, budeme tady pokračovat v druhé části, v druhé polovině našeho historicky prvního Next Talku. Pane Zárubo, jak pracujete s emocemi, když Národní ústav střelí branku, vy teď křičíte to slovo gól a v hlavě vám jdou jaké myšlenky? To záleží na tom, v jaké situaci to je a co ten gól řeší nebo neřeší. Spíš teda to, co řeší a je asi jiný gól je za stavu 6-1 na 7-1 a jiný gól je za stavu 0-0 v 55. minutě, kdy se na ten gól čeká takhle dlouho. Takže vždycky záleží, no. A taky na tom, to se vždycky snažím si stanovit před tím utkáním, než to začne, jaké je vlastně téma toho zápasu.
Jo? Má ten tým něco napravit, nebo má prodloužit vítěznou sérii, nebo bojuje o nějaký cíl, nějakou metu, nebo už tu metu má a vlastně má úplně jinou motivaci, tak podle toho potom vlastně se do toho promítají více či méně, v mém případě spíš více, potom emoce. Já říkám, že emoce mají být pod kontrolou, jsou to kontrolované emoce. Já si tady pustit to video, kde to tak nevypadá, ale co? Že vy říkáte, že máte kontrolované emoce. No, tak já že přesně to bude následovat. Tak, a teď co se stalo? Vypadla naše komentátorská pozice a další tři vedle nás. To jsem tu chvíli ještě nevěděl. Tohle je pořád nejsledovanější video na webu České televize. Nejenom ČT Sport, ale opravdu celé České televize. A můj brácha, když mi večer volal, tak jsem ptal, to je dobrý virál, to jste udělali dobře. Ty Tomče, to nebyl virál, to se fakt stalo. Jako to, stalo se to, že na tom stole byla taková krabička, velká asi jako tahle, já ji zvednu, asi takhle, bude něco menší, ale zhruba stejně těžká. A byla někde tady. Takže já, když jsem začal bouchat do toho stolu, a teď se vrátím k tomu, co jsem říkal před chvilkou, byl to zápas s Finskem, mistrovství světa, my jsme prohrávali 0-3 v tom zápase a už to bylo beznadějný. Otočili jsme to, vyhráli jsme 4-3 na nájezdy, což se nestalo od roku 78. Mezi tím 78, toho bylo 2017, se to jednou povedlo proti, myslím, Francii, že jsme otočili z cígolovýho deficitu zápas. Takže to byl opravdu mimořádný moment. Takže nikdo se nemůže divit, že jsem tam byl trošku jako vzrušenější. Jo. No, ale tak, jak jsem prostě praštil, protože to byly dva goly rychle za sebou, tohle byl ten druhý, jak jsem praštil takhle třikrát do toho stolu, tak tam neskákala jen ta myš od počítače, ale i ta krabička, která vlastně spojovala monitor s komentátorskou skřínkou a spadla dolů do takového chuchvalce kabelů, tady je jich jenom pár, ale tam si musíte představit, že propojení jsou, je tam komkem, tedy ta komentátorská kamera, komentátorská skřínka, světla, monitory, a to všechno krát třeba, nevím, 20, na všech těch 20 pozic, co jsou v té řadě těch komentátorských jako stanovišť. A tahle ta krabička spadla do toho chuchvalce a všechno se vyplo. Takže jsme hledali a našli jsme tam, to tady asi nikde nevidím, takovou tu sérii těch zásuvek s tím červeným vypínačem, tlačítkem, jestli to znáte. Jo? Tohle přesně je ono. No. Zásuvka. A to černý, ten vypínač byl zapnutý. Já jsem říkal, no tak jak je to možný? No, jenomže tam byl další chuchvalec kabelů a různých tady těch jako věcí a úplně na spod toho chuchvalce byl ještě jeden, tady ten sériový vypínač, a ten byl vypnutý. A ta krabička se z nějakého důvodu, to se vám nepovede, kdybychom to cvičili, tak nás cirkus kluckský přijme jako začleny, protože to se nemůže stát z milionů možností. Ta krabička, tato, propadla až na ten spodní vypínač a vypnula ho. Trefila se hranou do toho vypínače. To fakt, to se nedá nacvičit. To byla neuvěřitelná náhoda. Naštěstí na těch pozicích vedle nás, tam byl, já nevím, slovinský rozhlas a rakouská televize, která nevysílala. Prostě tam nikdo neseděl, naštěstí. Jinak bychom jim to vypli, že jo? Nebo my jsme jim to vypli, ale oni tam nebyli, oni to nevysílali ten zápas. Takže se nic tak moc nestalo, ale byla to prostě půl minuta, než jsme to našli, tak byla půl minuta hrůzy. No. To samozřejmě teď vám ten čas letí daleko jinak. To tempo se vám zdáte, že to bylo 20 minut, ale ono to netrvalo tak dlouho. Ale pořád se mi zdá, že hlasově to bylo v pořádku. No, někdy to vypadá, ale to. Ale tohle byla výjimka. A taky byla hrozná náhoda, že zrovna na tomhle mistrovství byl s náma poprvé reportér, my tomu říkáme nová média, to je reportér, nebo to jsou lidi, kteří se starají České televize o Facebook a Twitter a sociální sítě obecně a dělají tam podcasty různý a tak. A on netočil nás při tom zápase. Tohle není z toho
té komentátorské kamery, to má trošku jiný úhel. Tam by to nebylo tak dobře vidět. Ale on za mnou přišel a říkal, hej, abych se vás dneska natočil a komentujete. A přišel po druhé třetině, když jsme prohrávali s tím Finskem fakt 0-3. Já mu říkám, dneska zrovna teď, tyhle si to máme dobře, jak chceš. No a pak se stalo tohle, co ten obrat, a on měl úplně nejslavnější, ten klub měl nejslavnější úlovek za celou svoji novinářskou dráhu. Ale to prostě někdy tak jako náhoda přinese. No. Takže, ale prosím vás, takhle to nedělám fakt pokaždý. To byla opravdu výjimka, jo? To jsem udělal fakt výjimečný, to byl tak výjimečný moment a výjimečný zápas. Normálně to fakt jako netlučil do stolu. No. Tak samozřejmě přišel jsem na další utkání. Jo, a samozřejmě to viděli všichni kolegové, dělal jsem k tomu i nějaký rozhovory, dokonce i do finské televize. Dobře, finský kolega, my jsme bydleli na hotelu společně s finskou televizí a přišel jsem na snídani a on mě tak někde tak dělal. Takže to bylo jako, to bylo hodně populární video i jako ve světě, no. Můžeme si pustit další video, které je také dost virální. A je tam vidět, jo, je tam David Pospíšil. David Pospíšil je ve studiu. Jak se to stane, tohleto? Nesundáte si včas akreditaci. To je ta oranžová šňůrka té akreditace. A já jsem, že vás při cestě na to, jo, David, výborný. To když se vám David takhle rozesměje, tak to je konec. Ne? No a teď je takzvaný cover, to znamená na nás není vidět a v tu chvíli jde v tom vysílání jde ten překrývací záběr, jo? Takže jsem si to mohl takhle vyprostit. Teď už vypadá, že ještě v pořádku. No, ale stane se to tak, že máte tu šňůrku od akreditace a když jdete na tu komentátorskou pozici, tak vás samozřejmě kontroluje, ty securityáci tam jsou. Takže já tu akreditaci musím mít a někteří bazírují na tom, že to musíte mít jako pověšení, že tam můžete vytáhnout z kapsy a ukázat, říká, ne, musíte to mít pověšení. Tak když to potom zapomenete sundat, tak jak tam máte ty sluchátka a ten mikrofon, tak vlastně on to tam může překážet. Takže já, který svoje kolegy vždycky jako takhle, máš ten odznáček? Trošku nakřivo, a tady ta kravata již, tak já tam prostě takhle s tou kravatou jak oběšenec, to bylo, takže to všechny strašně jako bavilo, že samozřejmě. A ještě se zeptám na Davida Pospíšila, on těmi záchvaty je docela proslulý, co se děje ve studiu třeba, když on se začne takhle nekontrolovaně smát? Já s Davidem je to někdy opravdu těžký, no. On má ty čertíky v těch očích a to mě se stačí na něj podívat a mám, když něco řeknete, nebo on něco řekne, tak on občas má trošku problémy, jak jsme se tady bavili o těch komplikovaných jménech, tak on má problémy s obyčejnýma slovama, jo. On teďka zakončil to mistrovství světa teď, nevím, jestli jste z toho všimli, bylo úplně na konci, už byly rozdaný medaile, Kanada, že ho měla zlato, zvedla ten pohár, a on ještě rozebíral nějak tu jejich hru ve studiu, a zakončil to větou, no vlastně Kanada tady měla opravdu výbornou, vlastně nejlepší obrnu ze všech týmů. Všichni v tom studiu jako... To se fakt, a on sám se ještě rozesměje, to je na tom nejhorší, kdyby to jako přešel. Ale on sám se podívá a říká, to jsem tady řekl. S ním je to opravdu jako komplikované. A občas se mi stane, že si musím při komentování vypnout na chvilku ten mikrofon, že si musím jako vysmát. Tak se musím uklidnit a začít jako znova. No. Taky jsme na tomhle mistrovství, taky jsme tam něco měli, zrovna on a Martin Hosták, který tady jsou nad sebou, tak byli ve studiu se mnou a měli tam nějakou debatu a to mě taky úplně odbouralo. No. Je to takový jako, že Martin mu říkal, já ti teďka ukážu s tou obranou Rakouska, to opravdu není zas tak dobrý, jak ty si myslíš. Začal to mě zkreslit a už během toho kreslení na té tušce, už David dělal ne. A říkal, kdybys mě, Martine, aspoň jednou pořádně poslouchal a začal tam, tak se začali hádat. Já jsem se do toho smál, že jo, protože to bylo hrozně legrační, tak s nima je to někdy komplikovaný. Hlavně s Davidem Pospíšilem, to je opravdu ten hrozný smíšek, no, takže někdy se musím opravdu hodně dobře jako soustředit. Pak jsou takové ty momenty, kdy se třeba spojuje studio s reportérem a teď u toho reportéra je mnoho fanoušků a on neslyší přes to sluchátko.
tak jak v tom momentě musí vlastně ten Evroter vystupovat, protože on si říká, ještě ne, teď tam, že jo, samozřejmě čeští fanoušci nad ním řvou. No, to se stane i, a nemusí tam být ani fanoušci, to se stává občas i v situaci, kdy je tam plný klid, ale prostě on z nějakého důvodu neslyší. No, tak tam potom záleží na tom, koho slyší a jak ten, koho slyší, zareaguje. To je většinou režisér, ten má ještě trošku ten po jiném okruhu a zvukovém a ten může říct, už se tě ptal, už mluv nebo pozdrav a začni. Tak většinou my si domlouváme ty narážky, ty divadle se říká šlágvorty, vlastně ty, jako na co se tě zeptám, nebo jak tě uvedu. Takže většinou se to, jako, je to domluvený a pokud ten redaktor to na poslední chvíli nezmění, tak ten reportér ví, co má říkat, jo, ví, na co reaguje. Ale ne vždycky to tak, já někdy ten redaktor, a já to velmi rád dělám, změní na poslední chvíli a ten reportér pak začne úplně o něčem jiném. No, tam se nedá nic jiného dělat, než že ten reportér musí prostě začít v momentě, kdy už teda se dozví, nebo jako, že ví, že už je jako v tom vysílání, tak prostě musí začít bez ohledu na to, že si uvědomuje, že před chvilkou vlastně v nesoustředění tam prostě jako vypadalo trošku jako blbě. Poslední video je videoklip z písně, která je z nedávného mistrovství světa hráčů do 18 let. A právě tuto skladbu si vybral český národní tým jako svou znělku po vstřelení branky. Zda je to správná reprezentace České republiky, na to si udějte obrázek sami. Jaký máte názor na to, že český národní tým do 18 let, to je asi nutno porozhodnout, si vybral právě píseň se sexistickým podtextem? Nevím, no. Jestli je ta písnička, nebo jestli ten klip spíš je legální, tak asi se k tomu nedá nic jako říct, že to je trošku nešťastný výběr, ale zakázat se to asi nedá, no. A měl by do tohoto výběru zasáhnout třeba trenér nebo generální manažer? Podle mého názoru by do toho zasáhnout měl. Tohle je fakt jako, ale takhle. Já bych teda zasáhnul i do Maxim Turbulence, jako protože mně se úplně ten náš Goalhorn nelíbí. Mně by se líbil v tom originále. Tak jak to napsal Zdeněk Svěrák a Jaroslav Ulíře, jak to nahráli pro ten film Mladší duchové, zbláznilo se páže, ale ta verze prostě Maxim Turbulence mu prostě nějak nezdá úplně prostě vhodná. Co mám dělat, pokud jsem na základní škole, na střední škole v prváku, druháku? Vím, že chci být televizním sportovním novinářem, ne komentátorem, jak vy to nemáte rád, protože komentátor je až právě ta královská disciplína. Tak co pro to musím udělat, kam budou směřovat mé kroky a co pro to budu muset obětovat, co mě to bude stát? No, já řeknu něco hodně nepopulárního. Co? Je tam nějaký návrh? Ne. Hodně číst, hodně kvalitní literaturu, protože novinařina je z velké části založená na slovní zásobě a formulační obratnosti. A to se nedá úplně natrénovat takovým tím klasickým konzumenstvím toho, co počítač nabízí. Spíš naopak, spíš to, řekl bych, tu slovní zásobu trošku stenčuje a tu formulační obratnost to trošku zjednodušuje. A čeština je hodně postavená na variaci slov, dokonce i pořadí slov ve větě, důrazu ve větě, takže kromě toho, že bych doporučil hodně číst, bych doporučil taky hodně chodit na dobré divadlo a sledovat dobré filmy, někdy i ty starší. A to asi je trošku unpopular follow, ale já prostě téhle cestě věřím, protože vidím na lidech, kteří se snaží žít trošičku tímhletím způsobem, že jsou pak na tu novinařinu jako připravenější. Teď nemluvím vůbec o těch základních předpokladech. Pokud chci být sportovní novinář, asi bych měl teda sledovat sport. Pokud chci dělat politickou novinařinu, asi bych se měl trošku vyznat v politice, v politickém uspořádání, nejen naší země, ale možná i v nějakých historických souvislostech.
Pokud chci dělat, já nevím, třeba divadelního kritika, tak bych měl asi do toho divadla opravdu chodit a sledovat divadelní scénu. Prostě zajímat se. Karel Čapek řekl, to se mi hrozně líbí, to, já si myslím, že to furt platí. On řekl, novinář, dobrý novinář by měl vědět o všem něco a o něčem všechno. A to je přesná definice. Kdybyste měli v tom oboru, kterým byste se chtěli věnovat, vědět opravdu hodně, měli byste se o ten obor fakt zajímat, ale měli byste mít potom takový ten širší rozhled. Sportovní žurnalistika je oborová žurnalistika, věnuje se tedy úzce nějakému oboru, ale zase nemám rád takovou tu vulgarizaci, že jim říká, že to je jenom zábava. To není úplně pravda. Sport sobě má daleko víc jako hodnot a nese sebou daleko větší jako poselství někdy, než by se na první pohled mohlo zdát. A novinaři na to rozhodně je. Není to jenom tedy ta televizní produkce, ale je to opravdu novinařina, byť zaměřená na určitý obor. Ale v tom oboru nemůžete obstát, pokud nebudete sledovat život kolem sebe povšechně, obecně. Budete ovšem trošku něco vědět, budete vidět, do jaké země jedete, kdo tam je u moci, nebo od který slavný herec odtamtud pochází, jak natočil filmy třeba. Protože pak vás nezaskočí to, když se ten člověk objeví na tribuně, je na něj záběr a ten režisér, ono se to dělá, že vám řekne, jo, tohle je slavný herec, ten, ale taky se to občas nedělá. A vy potom koukáte na ten detail, říkáte si, kdo to je, já nevím. Jo? A když ale víte, kdo to je, tak najednou to má úplně jiný šmrnc ten přenos. A ten divák to opravdu, jak si říká, zbaští nebo ocení, že opravdu víte, že nemáte jenom ty klapky na ten sport, ale víte trošku víc o tom. A on sport je zasazený v té společnosti, není to nějaká izolovaná hra gladiátorů, souvisí to trošičku i s něčím, co má jako přesah mimo hranice toho hřiště. Takže tohle opravdu sedí. No. Zajímat se o svět kolem sebe, sledovat zprávy, vědět, co se děje, a zajímat se o život, a zajímat se o to, co k tomu oboru patří, a nejvíc pro mě z toho je nejvíc jako ta kvalitní literatura a dobrá kultura. A to platí pro novinářů obecně. Prostě sportovní novinář, když jsem byl jako mladší, tak jsem opravdu chodil do divadla velmi pravidelně a četl jsem, a to jsem měl pocit, že čtu málo, že můj táta byl velký knihomol a měli jsme doma knížky úplně snad po všem na světě. A to jsem měl pocit, že jsem nepřečet nic moc, ale když to srovnám s tím, jak čtu málo teď, tak to prostě neporovnatelný. Takže dokud máte čas, tak ho věnujte opravdu tomu, co vám v životě pomůže, pokud teda chcete dělat novinařinu, ale ono se to hodí pro jiné obory. V kolika letech jste se rozhodl, že byste chtěl dělat právě sportovní žurnalistiku? To je tak hezky sformulovaný, v kolika letech jsem se to dozvěděl. A jak jsem se to jako to tomu nerozuměl? Jo, jako tak že jste si řekl, tohle mě to bavíš, to bych jo, jo, jo. No, vlastně podvědomě jsem k tomu šel, jako jsem zatím šel od malička. Jo, já jsem, moji rodiče mě nahráli ve 4 letech, když jsem si komentoval pro sebe hokejový zápas, když jsem si hrál sám s kostičkama, takovýma kuličkou a brankama na koberci, tak mi nahráli ten komentář. Od malička jsem si dělal takový sešity velký, kam jsem si psal nejdřív teda popisky k fotografiím a výsledky, a pak jsem začal to rozšiřovat, psal jsem tam referáty a opravdu jsem se hodně vypsal, když jsem byl jako mladší. A pak jsem vydával i noviny takový jenom pro bráchu a pro mě, že jsem psal o našich sportovních zápasech. No a vlastně, aniž bych to věděl, tak nějak jsem k tomu šel. A kdybyste se mě zeptali jako na tom přelomu mezi základkou a gymplem, tak tam jsem to ještě nevěděl, že novinář. Že, jo, tam jsem napsal do dotazníku uvažované budoucí povolání, tak jsem tam napsal trenér a třídní učitelka pak dala za odstrašující příklad na rodičovských schůzkách, jakože tady je jasně nevyhraněná ta trenér, jako co to je. Takže jo, tam psali děti doktor, já nevím, kosmonaut v té době, já nevím co. Takže jsem napsal trenér. No a potom vlastně na Gimplu se to nějak jako už jednoznačně jsem si to uvědomil, že tohle je ta práce, kterou bych chtěl dělat. Tenkrát byl problém, co byla jediná novinářská škola v republice, to byla fakulta žurnalistiky na Univerzitě Karlově, a nebylo jednoduché se tam dostat, ale mně se to s nějakým zázrakem povedlo hned na poprvé, takže jsem tam byl nejmladší v ročníku, vedle mě byl
měla Knepr, který už měl dvě děti a bylo mu 29, na to jsme koukali, jako co to je za fotra, že jo, to byl můj spolužák. Ale hrozně fajn kluk, takže tam jsme byli takový Benjamínci čtyři. Já jsem tam vlastně nastoupil krátce po 18. narozeninách, protože jsem ještě v srpnu, že jo, takže jsem to měl opravdu tip-top. No a pak ta škola mě to hodně jako nasměrovala, zorientovala, ani ne tak tím tenkrát byl ještě trošku komplikovaný s tou výukou, s těma předmětama, ale spíš tím prostředím a těma lidma, s kterými jsme se tam jako mohli potkat. Takže někde tak ten druhák, třeťák na GIMPu. To jsem si jako řekl, že to rodičovský přání, aby dělal doktora, že to nesplním. Konnichiwa Nagano, momentálně se přesuneme na chvíli na zimní olympijské hry 98 právě do japonského Nagana, které bylo asi jedno, které ty olympijské hry byly jedním z nejpopulárnějších a nejúspěšnějších pro český hokej. Úspěšné byly na světě, ne? Skoro. Takže ročník 2006-2007. Tady někdo. S čím tam český tým odlétal a s čím jste tam odlétal například vy? Já jsem si na tyhle hry dělal, protože to byl první turnaj, kde se uvolnil start hráčů z NHL. A já jsem se na to 4 roky připravoval, na ten turnaj. A dělal jsem tam právě s tím očekáváním, že to bude opravdu velká bomba. A my v té době už jsme psali knížku s Dominikem Haškem. Už jsme měli rozepsanou nebo rozdělanou. A tahle knížka tomu dala úplně nový směr, takže jsem tam jel spíš s tím, že tam dostaneme nějakou jako kapitolu do té knížky a že to bude prostě zajímavý, jak ten náš tým, který 2 roky předtím úplně vybouch na světovém poháru, tak jak si tam povede. No, takže zpočátku tam byla spíš obava, aby to nebyla ostuda a pak najednou taková ta naděje, jak sílila v tom zápase čtvrtfinále, jak sílila ta naděje, že se to třeba něco stane, že třeba tam uděláme medaily, jo, a pak když jsme vyhráli to semifinále nad Kanadou na nájezdě, tak najednou, že třeba bychom to mohli vyhrát, jako ten turnaj. A rozhodně tam nebylo takové očekávání, jako že určitě tam bude úspěch, nebo že tam jedeme pro medaily, to vůbec nikdo neřekl ani nahlas. Ale bylo tam taková postupná cesta, no, to bylo asi na tom to nejhezčí, že ten tým vlastně překvapoval možná i sám sebe, jak to zvládal ty klíčové momenty. Kdy jste se zžil s týmem Ivana Hlinky nejvíce? Nemůžu říct úplně, možná úplně na začátku, když jsem začínal v tom roce 91, jsem začal komentovat národní tým, to je teda opravdu hodně dávno, tak jsem měl takovou sérii, že myslím si, že prvních asi 12 zápasů národního týmu jsem komentoval, tak ten nároďák vyhrál. A Ivan Hlinka byl teda extrémně pověrčivý jako patron. A já jsem mu říkal, já vždycky, když komentuju, jak vy vyhrajete. A on říkal, pak to začal sám sledovat a pak vlastně, jo, protože já jsem tenkrát ještě, jak jsem byl vlastně začínající, tak jsem nekomentoval třeba semifinále mistrovství světa, komentoval to jsem ještě komentoval československý Čech 10 minut, Slovák 10 minut. A českou verzi tam teda dělal Petr Vichtar, který byl starší, nebo je starší a zkušenější. A já jsem pak komentoval utkání o bronz a on komentoval finále. A to semifinále jsme prohráli a já jsem komentoval to utkání o bronz a tím vyvrcholila ta série těch vyhraných zápasů. Já bych se na to musel podívat do svých zápisků, kolik těch prvních zápasů národního týmu vlastně jsem měl, takže ten nároďák to vyhrál, ty zápasy, ale byla to jako dlouhá série. No a tam někde jsme se, nemůžu říct kamarádili, to by bylo silný slovo, to se nechci jako vůbec jako do toho jako pasovat do té role, ale trošku jsme se jako poznali víc, jak s Ivanem Hlinkou, tak vlastně i s těmi hráči, ono tenkrát nebylo úplně zvykem, že komentátor třeba chodil do kabiny, nebo se vůbec bavil s těma hráči, a tenkrát ten odstup, ta bariéra byla dost jako velká a mě to nesedělo, protože jsem chtěl víc jako mít od těch hráčů informací o nich třeba, jo. Nebo jsem říkal, hele, já bych o tobě potřeboval něco jako, řekni mi, jakou máš hokejku, nebo jaký máš koníčky, nebo ty jsi studoval vejšku, tak mi k tomu něco řekni, jakou jsi napsal diplomku třeba. Takže v tom přímém kontaktu, protože tenkrát nebyl internet, tak se dalo zjistit nejvíc. A ono vlastně i dneska s internetem se dá zjistit o těch hráčů nejvíc a jsou to nejcennější informace. Takže pořád se snažím držet kolem toho týmu
a mluvit s těmi hráči trošku jako o něčem jiným, než jenom o hokeji. Ale tenkrát asi na tom začátku to bylo, že tam vlastně byl i ten Martin Hosták a byli tam kluci, kteří vlastně byli v mém věku, takže to bylo asi jako, to jsem zažil i časy, že jsme spolu hráli karty třeba, nebo jsme, já nevím, hráli videohry, tenkrát takový ty první úplně ty, u nás bolely palce vždycky, protože se strašně blbě ovládalo. Takže to bylo asi takový období, kdy jsem opravdu byl jakoby skoro s tím týmem, ale to už dneska vůbec takhle není, tak dneska už to takhle nefunguje. Dneska ten odstup opravdu si teda držíme od sebe, ale stejně mám rád ty chvíle, kdy jako můžu s těma hráčima mluvit jako napřímo a zeptat se jich na něco napřímo a děláme takový ty small talk, to znamená ne ten rozhovor jako já jsem ten reporter a dávám ty otázky před kamerou, ale prostě vypneme kameru, já si ho někam stranou a teď se bavíme o něčem a já pak něco z toho, a tu důvěru asi mám, z toho, co mi ten hráč svěří, tak potom použiju v tom komentování, takže vlastně takhle bych to asi popsal. Ten vztah tam někde vznikl za času Ivana Hlinky a nějak se změnil prostě s tím, jak se měnila ta doba, řekněme i to rozdělení novinář a sportovec. Památné semifinále proti Kanadě. Panovala na tribuně na komentátorské pozici nějaká nevraživost mezi komentátory právě vámi České televize a kanadské televize? Protože ten vývoj utkání tomu dost nasvědčoval. Ne, s kanadskou televizí ani ne, ti tam seděl Bob Cole, to komentoval, což je člen Síně slávy, Hockey Hall of Fame v Torontu jako za ty builders, za ty, jako v tomto případě to za komentátory. A to už byl tehdy starší pán a já jsem za ním šel a tenkrát jsme měli takový zvyk, že jsme si vyměňovali sestavy, aby ten komentátor se na to mohl připravit trošku dřív. Takže on mi dal tu kanadskou sestavu a já jsem mu dal tu naší a překvapilo mě, že on vůbec jako ty naše hráče jako vůbec neznal. Jo, já jsem mu říkal, jo, první lajna stejná, Jágr, Růžička, Straka. On říkal, Jágr je teda v centru? On říkal, ne, Jágr je na křídle, na pravým. Jo, v pohodě. Takže jsem to nějak přešupačil, ty. Já jsem říkal, ježišmaré, já když se druhý nehrál, jako to mohlo napadnout, teď jsem si říkal, že jsi nedělal si srandu, nebo já nevím, ale on už byl fakt starší, byl takový jako vážný dost. Ale s ním to bylo v pohodě, to nic, co jsme si vyměnili a přáli jsme si good luck. Ale vedle nás měl pozici kanadský rozhlas. A s tím to bylo trošku jako jiný, protože my jsme si předtím vždycky zdravili a trošku jsme si povídali s tím reporterem, který tam seděl vlastně hned loket na loket ode mě. A tady jsem přišel asi tak dvě hodiny před tím semifinále a on mi říkal, dneska spolu nebudeme mluvit, no talks prostě. Já jsem říkal, jo, dobrý, no. Takže jsem říkal, že to berou teda fakt jako hodně vážně. No a pak teda jsme, já jsem křičel gol, on pak zase juchal při tom jejich vyrovnávacím gólu, takže tam jsem pak jako trošičku jako... Už tam do nás jako žouchnul, jakože my jsme tady dali gol. No, ne nějak moc. Já si myslím, že ani ne, že to možná se mi zdálo, jenom že to bylo... Jo, on vlastně v ten moment nebyl u mikrofonu, tady ten reportér, ale udělal takový to wuu, jo, takový toto. A on je to i slyšet v tom českém komentáři, protože on to udělal dost blízko k tomu mímu, k té fajfce, jak tomu říkáme, k tomu mikrofonu. Takže on tam někde je, v tom zvukovém pozadí. Ale nebylo to nic, tak pak mi pogratuloval, bylo to zase v pohodě, to bylo jen takový jako, on to možná taky myslel jako for, jo. A já jsem to možná blbě pochopil, jo, protože zase taky, ono ta mentalita těch lidí občas, jako, když je neznáte dobře, může být třeba jiná, já jsem to třeba špatně vyhodnotil, takže jo, tam to nebylo nějak jako nevraživý. Naopak, ti komentátoři většinou hodně spolupracujeme právě na té přípravě. Já říkám vždycky něco, co pak ani neřeknu v tom našem vysílání a on zase řekne mně nějaký zákulisní věci, který on zase jako nechce použít. Takže ta spolupráce je hrozně fajn. Češi byli ve finále proti Rusku, které nás ve skupině porazilo. Tak cítil jste týmu, že se bojí, že se bude ten scénář opakovat, nebo naopak ta atmosféra z týmu byla úplně jiná? My už jsme měli medaily v tu chvíli, což byl neuvěřitelný úspěch. Kdybychom to finále prohráli, tak by to byl úspěch, ale teď najednou bylo blízko něco, co vůbec jsme si neuměli představit před začátkem toho olympijského turnaje. A tak tam spíš bylo takový to, pojďme to ještě jako zkusit to dotáhnout. A ti hráči už tomu věřili. Jako jak byli
jako řekněme bázlivý předtím, tak ten Dominik Hašek, který opravdu měl fakt životní formu a neviděl jsem dlouho, pak jo, možná někdy, ale do takového roku 2015 jsem neviděl turnaj, v kterém by brankář nebo jeden hráč tak výrazně ovlivnil výsledek kolektivního sportu, jako v tom Nagano. Tam to bylo fakt neuvěřitelné a nebylo to jenom tím, že jak ten Dominik chytal, ale to je, jak si organizoval tu obranu a celý ten tým a jak vlastně do toho vnášel takovou jako fakt jako pozitivní víru, že se to může povést v každém tom zápase. Takže tam bylo spíš takový jako už takový to nadějný očekávání, už to nebyl strach jako na začátku, ale taková ta naděje, že by to mohlo opravdu být. A ne, vůbec si myslím, že ten tým se nebál, že by se to mohlo jako opakovat. Byly tam samozřejmě nějaké jako instrukce, protože Pavel Kure dal před tím semifinále Finům, to kolik on dal, 5 nebo 6 gólů. To bylo úplně šílený, to bylo co akce to gól. A byl nezastavitelný, to byl jeho nejlepší zápas v kariéře. Tak z toho byly samozřejmě trochu obavy, ale zase, že by trenér řekl nějakému hráči, prusli s ním celý střídání, to jako vůbec. Akorát si na něj dávali bacha, aby se jim nedostal jako tím nájezdem, aby se nedostal za něj, že jo, to. A nebo aby vůbec, aby nestál za bekama, takže na to si dávali bacha, ale jinak jako hráli sebevědomě, žádný jako velký taktizování, ono to Ivan Hlinka ani nebyl jako moc. Velké vítězství, přepište dějiny, památná cesta domů vládním speciálem. Tak jak probíhal právě ten let vládním speciálem zpět do Česka, kde tam byla mám za to mezi zastávka ještě, tak asi velké bujaré oslavy, vy jste je podstupoval taky, ale seděl jste hodně vzadu. Ne, já jsem žádné oslavy nepodstupoval. Ne, opravdu, já jsem nestal. Hele, to nebylo jako moje vítězství, to bylo vítězství těch hráčů, toho týmu a my jsme jako měli jako úžasný pocit, ale neměl jsem pocit, že tam mám něco slavit, jako to vůbec. Takže jsem si dal 2 piva a bylo mi blbě v Jekatěrinburku na přistání, na mezi přistání, mi bylo špatně. Protože jsem si ty 2 piva vypil na Lačno. Takže to jsem nějak neuvážil. Ono to bylo hrozně ráno. My jsme odjížděli, abych to popsal úplně celý, jsme odjížděli z Nagana do Tokia o půlnoci, byl sraz, do toho speciálu, a jeli 3 autobusy. Hráči, pak nějaký ty lidi doprovod a to, takový to byli i my novináři, některý teda, a ten třetí autobus, ještě nevím, kdo to byl, možná byly jenom 2 ty autobusy. A ty autobusy jeli strašně pomalu, strašně, oni tam dodržují fakty, tam když je 40, tak jedou 39 max, jako. Takže jsme přijížděli do Tokia a nás tam předjížděli lodě v přístavu. Lodě v přístavu jeli rychleji než tím autobusem, to bylo nesnesitelné. Takže jsme tu vzdálenost jeli asi 5,5 hodiny, bylo hrozný. A ty hráči už měli tu první oslavu za sebou, takže v tom autobuse byli takový, to jsme viděli, tam se stavilo na pumpě, oni byli už takový zvadlí. A v tom letadle vlastně z počátku do toho prvního mezipřistání, který bylo v Jekatěrinburgu, tak seděli na svých místech a v podstatě se nic nedělo. Jako tam byl klid, oni dospávali. Pak druhý mezipřistání v Irkutsku, tam teda to byl zážitek, tam už byli trošku tam už šli do toho prezidentského salonu, který byl v přední části letadla. Tam já jsem nebyl ani jednou, oni mi tam říkali, já jsem říkal, kluci, to je fakt jako vaše, já tam nechci jíst, to je vaše jako věc a to. Ale tam už byli trošku veselější, tam si pamatuju, že Dominik Hašek chtěl vyměnit olympijskou čepici, že tam byl nějaký ten, tam byli samý vojáci, že to byla vojenská základna, tam tom letiště jsme přistáli, doplnili palivo, protože to bylo vládní tučko, to uletilo nějaký 300 km, už mělo žízeň, takže tam jsme přistáli do tankování. A Dominik Hašek tam chtěl vyměnit tu olympijskou čepici nějakou s nějakým vojákem, který měl tu ušanku, jo, tam bylo těch minus 20, měl tu ušanku, takhle koukal s tím samopalem, to si tam, co to je za letadlo, tak on to měl vyměnit a ten jako nebyl úplně jako přátelský, tam, my jsme tam měli pocit, že tam ještě nevidí, že skončila druhá světová válka, jo, v tom Irkutsku. To byly fakt divní lidi tam. No ale pak jsme teda nastoupili zpátky a na tom posledním úseku do Prahy tam to teda začalo, někde v tom, říkám, ale v tom prezidentském salonu, kde my jsme nebyli. Vím, že pilot toho letadla
poprosil pak jednu chvíli ty hráče, aby se aspoň na chvilku přesunuli do zadní části letadla, respektive na své místa, protože jemu nějak ta konfigurace toho klesání ne, úplně neseděla, jo, že to letadlo prostě se potřebovalo trošku srovnat na špička, jo, že když byli všichni vpředu, tak to letadlo letělo nějak nosem dolů. Jo. Ne, to přeháním, ale že to prostě nějak potřebovalo, takže říkal, hele kluci, aspoň některý tam prostě malinko, tak nějaký dva nejmladší prostě se tam ještě nějak pokusí, k ničemu to bylo. Takže to bylo jako zajímavý, ale říkám, já vůbec nevím, teda vím, nebo tuším, co se tam jako dělo, ale nechci, nebo nemůžu to popsat úplně jako očitý svědek, takže to jako nevím. No a pak se přistálo a pak začalo vlastně to rodeo tady v Praze, který bylo, já mám pocit, že se mi to tam zdálo, jako no, že ty některé scény byly tak jako neuvěřitelné, že mám pocit, že se to jako nestalo ve skutečnosti. Od té chvíle, kdy to letadlo přistálo v Praze, viděl jsem ten první DAF, jako ve Starý Ruzini, to byly ty někdy byly na té letištní ploše, to byly zřejmě ty zaměstnanci toho letiště, ty zřízenci někdy, tak ty prostě měli to privilegium, že mohli být na ploše, tam byl ještě předseda vlády, tehdy Tošovský, to byla ta úřednická vláda, ten tam byl, toho nikdo neznal, že vlastně hokejistů to bylo jako legrační. Všichni znali Václava Havla, pak se jelo vlastně k Václavu Havlovi do Dělostřelecké ulice, do té vily. Všichni ty hráči v použitelném stavu. Jo, to už, no vlastně ne, tady už vlastně to zase bylo trošku takový, že v tom posledním úseku, v tom finále už to bylo trošku problematický. Vím, že těsně před přistáním ještě tam korzoval tou uličkou, už všichni seděli připoutaný na svých místech a Dominik Hašek tam ještě korzoval tou uličkou na boso. Si sundal boty, říkal, že mu je horko, tak si na boso tam korzoval jako tou uličkou si pamatuju, ale byli všichni tak nějak jako relativně jako ve stavu, kdy mohli vystoupit z toho letadla, až na slávu Lenera, který teda to nebyl zvyklý na alkohol, takže ten opravdu proto přijela sanitka a ten musel na kapačky, no, ten z toho neměl nic. Ale jinak všichni ti hráči byli celkem v pohodě, ale pak potom nějak, jak ten autobus furt jako brzda plyn, tak některým se tam udělalo trošku blbě. Takže pak některý to měli trošku komplikovanější s tím vystupováním právě před tou vilou prezidentskou Václava Havla v Dělostřelecké ulici. Tam došlo k takovému malému incidentu, ale jinak celá ta cesta proběhla jako to, akorát, že teda bylo neuvěřitelné, co se dělo kolem toho autobusu a protože jsme to točili, byli jsme tam uvnitř toho, to už jsme byli teda v jednom autobusu s hráčema, já, kameraman, Láďa Tax, a štáb kanadský TSN, ty nevěřili vůbec, že jsou jako v reálném životě, tak to koukali jako z Kanady si myslím, že jsou zvyklí na lecos, ale tohle fakt jako to viděli poprvé v životě, ten byl úplně vyjevený, ten reportér, to si pamatuju jak dneska, ten jeho výraz, protože tam byly fakt neuvěřitelné scény kolem toho autobusu a pak přijelo, ten autobus přijel na Staroměstský náměstí a zbytek už to už je na těch záznamech, no. Nasledovala tisková konference. Byla to pro vás a i pro Českou republiku asi nejpamátnější a nejúspěšnější vlastně tisková konference po úplně nevím, jestli byla nejúspěšnější. Byla nejkratší, pak jediný dotaz, který jsem dal já, a pak ti novináři byli tak jako, protože tam byli totiž, já jsem tam byl jediný, kdo jako přiletěl s tím týmem a z novinářů. A jinak tam byli novináři, ostatní novináři vlastně letěli až den potom, jo, včetně vlastně kolegů z České televize ostatních, ale na té tiskovce vlastně byli novináři, kteří to sledovali z Prahy a byli takový úplně zaražený, co vlastně mají jako dělat, na co se mají ptát a byli takový jako fascinovaný tím úspěchem, že na chvilku zapomněli jako nějak, nevím, tam nepadl vlastně dotaz na té tiskovce, takže to jako skončila, já si myslím, že to nebyla moc dobrá tiskovka teda. Bylo to asi dobře, že nepadl žádný dotaz především na hráče. Nevím, pak začali dávat dotazy Ivan Hlinka s Dominikem Haškem mezi sebou a bylo to takový, na tuhle epizodu nespomínám úplně rád, ale pro mě to tímhle tím skončilo, tím, že to bylo na Žofíně, tím to pro mě skončilo, pak jsem mohl jít konečně domů a mohl jsem si odpočinout, no, protože to bylo jako náročný celkově. Do této chvíle jsem kladl otázky, já teď předám žezlo v podobě mikrofonu právě do studia. Jsem to sám. Je to vlastně naše studio. Tak pokud máte dotaz na pana Zárobu, tak se nám jen přihlaste a samozřejmě bude možnost panu Zárobovi položit otázku.
Já vás chci ujistit, můžete se zeptat úplně na cokoliv. Na něco, co jenom vzdáleně souvisí, byť jenom vzdáleně se sportem nebo s hokejem, nebo jenom s televizí. Zkusím odpovědět na cokoliv. Tak první to máš dotaz. Tak, já si nemůžu, jestli mě slyší tak bez mikrofonu. Jo, slyšíme. No, tak já bych se chtěl zeptat, jestli sledujete TikTok českého národního týmu. A jestli jo, tak co na něj říkáte? Nesleduju. Ne, občas na mě něco vypadne, ale nesleduju ho soustavně, se přiznám. A protože jste se ptal s určitým záměrem, tak je tam něco, co bych měl vidět? Já nevím, spíš mě to přijde takový jako zvláštní trochu někdy. Není to ono? No, spíš že mě to přijde, že se to blíží už k tomu, k té písnice, té reprezentace. Jo, že to je trošku jako pod úroveň. No. Dobře, tak já se na to podívám. Ale nemůžu říct jako, upřímně nemůžu říct jako nic víc k tomu zatím. To nebyl špatný dotaz, máme nějaký další. Ano, zádu. Jo, mělo, finanční. Protože, jak jsem říkal, všechno se na tom mistrovství se zase poplatňuje v poslední době. A když jsem začínal, tak se neplatilo za komentátorskou pozici. Prostě jste si koupili televizní práva a rozumělo se, že ten vysílatel potřebuje od někud komentovat, takže komentátorská pozice zdarma. Parkování přenosového vozu, pokud tam bylo studio, bylo zdarma. Teď se platí úplně všechno. Komentátorská pozice, parkování v takzvaném compoundu a pozice reportéra na zápase. Právě na tyhle, tomu se říká flash rozhovor, to je prostě bleskový rozhovor po skončení třetiny. Pak už po zápase ne, to už máte tu pozici v té mixzóně, nebo já říkám v té uličce hráčů. A to už je jako součástí té ceny hlavní, co platíte. Ale tyhle ty bleskový rozhovory po třetině, to je jiná pozice a za to se platí. A protože my jsme si to nemohli dovolit finančně, tak jsme se dohodli se Slovákama, že budeme sdílet, my budeme dávat jejich rozhovory a oni mají zase k dispozici ty naše. Takže to bylo z finančních důvodů. A jak jste rozuměli té slovenštině, šlo to? Jo, nebo ne? Jsi vlastně na to zvyklý častěji, že poslouchají čeště. No, tak já bych to slovensky možná svět i odkomentovat, ale já jsem zažil vlastně ten společný stát, takže slovensky si troufám, protože umím docela dobře, ale rozumím tomu, že vy jste už vyrostli v něčem jiném a že ta slovenština je možná trošku dál, no, od vás. Pokud máme nějaký další dotaz? Ano? Já bych si chtěla zeptat, jestli si myslíte, že by se měla dát větší šance mladým hráčům, ať už v extralize nebo na to místo zpětáče? Myslím, přesně. Hlavně v extralize, tam by se mělo začít. Jakkoliv je to nepopulární, tak já bych byl i pro omezení počtu cizinců v extralize, teď je 6 hráčů, ale s tím, že po 3 letech v českých soutěžích ztrácí ten cizinec status cizince, takže vlastně teď, jak tam může hrát 9, 10, 12, ještě jsou to teda hráči, kteří tady stráví delší čas, a já bych byl pro toto omezit. Ano? Respektuju to a souhlasím s tím, dokud se Rusové nestáhnou z Ukrajiny a nevyřeší se následky toho, co způsobili, tak si myslím, že že ten postoj je správný, je pochopitelný. A přestože zrovna hokej tím jako dost utrpěl, a to nejenom sportovně, ale i finančně, protože Gazprom, velká ruská firma, byl jeden z hlavních partnerů mistrovství světa a teď samozřejmě to stáhnul, tu smlouvu, tak si myslím, že to je správný postup. Ale ono to je zase vymahatelný z druhé strany, protože kdyby se to nestalo, tak zase se stáhne spousta jiných sponzorů z druhé strany. Takže můžeme si stokrát tvrdit, že to je jenom sport, že sport nepatří do politiky, že politika nepatří do sportu, ale ono tak úplně v praxi pravda není. Takže já s tím souhlasím. Ano? Tak já si chci zeptat na váš názor, jako tam byly třeba rozhodčí a
myslím, že na korektnosti jako není nic jako špatně, že to je dobře, jako takhle, já se nechci účastnit toho, co občas v českém prostředí trošku je víc akcentováno, než si myslím, že to je rozumné, a to je takový ten hon na rozhodčí, že za všechno může rozhodčí, prohrávám zápas rozhodčí, to se fakt stane málo kdy, opravdu málo kdy, a rozhodčí jsou stejní lidi a dělají stejné chyby, jako dělají hráči, a my poukazujeme strašně hystericky někdy jenom na chyby těch rozhodčích. A já si od té doby, co vlastně byl můj kolega Jirka Lípa, což byl rozhodčí, výborný mezinárodní rozhodčí, a pak vlastně můj kolega ve sportovní redakci. A on mě vlastně naučil tomu jinému pohledu a vysvětlil mi, že ty chyby se fakt v hokeji velice špatně dělají úmyslně, že chcete někoho úmyslně poškodit, to se v hokeji dělá fakt blbě, pardon, že to řeknu. Ve fotbale písknete penaltu a může to ten zápas opravdu rozhodnout. V hokeji písknete trestné střídání a nic se neděje. To je fakt jako málo kdy jako zásadní situace. Takže já si myslím, že úmyslné poškozování v hokeji je daleko obtížnější, tím pádem se to nedělá, nebo dělá se to mnohem méně. Nechci tvrdit, že to vůbec jako neexistuje, to možná by taky nebylo poctivé. Ale obecně k rozhodčím mám respekt a snažím se trošičku oprostit ten tlak, nebo sundat ten tlak z rozhodčích v české extralize. Na mistrovství ten tlak je minimální, paradoxně tam daleko lepší prostředí pro ty rozhodčí. A přesto dělají chyby možná i větší než té extralize. Těch chyb letos bylo opravdu hodně, je to dané i tím, že bylo hodně nových rozhodčích. Trošku se rozšířil ten počet zemí, z kterých ty rozhodčí jsou. Dřív pískali rozhodčí z 5-6 těch nejvyspělejších, a k ním vždycky nějaký Holanďan nebo nějaký výjimečně talentovaný. A to se teď rozšiřuje, ten počet zemí, takže možná i tím to bylo trošku zapříčiněno. A když jsem se na to pak podíval celkově, tak nejlíp z hlediska národů z toho vyšli naši rozhodčí. Jan Hrybík pískal o bronz, Jiří Ondráček pískal o bronz a Pavel Hynek pískal, Daniel Hynek pískal finále. A teď si to vemte, tři rozhodčí z jedné země, 100% úspěšnost medailovém dni, všichni tři v akci, a máte tam 8 postů, tak 3 z 8 byli Češi. To je nejlepší hodnocení, jaké jsme mohli dostat. A to ještě, kdyby Amerika neprohrála s Německem semifinále, tak pískal ne Sean McFarlane, Američan, nepískal finále, ale pískal ho Jan Hrybík. Takže to by bylo ještě víc. Co mi to ukazuje? Jednoznačně, že my tady na ty rozhodčí vytváříme někdy fakt úplně nesmyslný tlak, hlavně teda fanoušci, že v nich vidí to nebezpečí a to. Tím netvrdím, že rozhodčí nedělají chyby, rozhodčí chyby dělají a my budeme vždycky popisovat, ale budeme to dělat věcně, jak jste řekl vy, korektně, protože si myslím, že tak je to správně. Korektnost je vlastně správnost, překladu. A já si myslím, že tak je to jako správné, jo, a přijde mi jako samozřejmě, jo, můžeme říct, ten rozhodčí ale blbec, nebo to, proč bych to dělal, jako jo, já neřeknu to o hráči, proč bych to říkal o rozhodčím. Jeho motivace je stejná, podat co nejlepší výkon, a to, že udělá chybu, udělá i hráč, jo. U hráče to tolerujeme, u rozhodčího ne, proč, jo. No, a když se bavíme o tom, že ten hráč za to samozřejmě bere nějaký buď honorář, nebo je to čistě profesionál, má za to opravdu plat, to má ale ten hráč taky, trenér taky, že chyby dělají všichni. Určitá tolerance chybám, ale na druhou stranu nepřehlížíme chyby rozhodčí. Když rozhodčí dá chybu, řekneme, toto je chyba, tady to posoudil špatně, nebo můj názor na to je, že tohle je přísné posouzení, nebo tohle je faul a ten rozhodčí to nepískl. A tím to ale končí. Tam debata končí, dál tomu nemá co nic říkat. Jo? Tam se rozcházíme v názorech, ale to neznamená, že já se ztrácím respekt tomu, co ten člověk jako na tomhle dělá. Vzadu jsme tam předtím ještě měli dotaz, ano. Vy jste zmínil toho holandského rozhodčího. Koukáte se někdy také na nižší skupiny mezi národní? Bohužel ne, protože kolidují s hokejovým playoff a potom už i s programem národního týmu před mistrovstvím světa. Takže to, jak Poláci třeba se vrací do A skupiny a vyhráli tu kvalifikaci, tu divizi vlastně 1A, tak to jsem bohužel neviděl. Takže jenom útržky na Twitteru jsem si propustil pár těch klipů, co tam jako bylo, ale bohužel víc ne, no. Ano? Mě by zajímalo, jestli jste měl v oblasti ten e-sportovní
pokud ano, tak spíš jsem se vždycky díval do zahraničí. Ne, že bychom u nás neměli jako zajímavé jako lidi, kteří to dělají, tu profesi, ale mně se spíš zdálo, že potřeba to trošku změnit. I třeba ten styl toho komentování, že mě připadlo, že to děláme tak jako trošku rigidně, moc jako, tak jako nezáživně pro mě. Takže spíš v zahraničí. Já jsem se potom, protože já jsem v těch 90. letech Česká televize začala vysílat NHL na programu OK3 a potom i na programu ČTV, tehdy byla Česká televize asi začínající. Tak jsem tam vysílal NHL a já vlastně jsem poslouchal, už tenkrát komentoval Mike Emmerich a John Davidson, to byla taková dvojice. A já jsem s tím Johnem Davidsonem potom se setkal na olympiádě v Lillehammeru 1994 a s kamarádili jsme se, já jsem s ním dělal rozhovor o tom, jestli by hráči z NHL měli hrát na olympiádě, on říkal jednoznačně best on the best, prostě to je to best, jako, tak to by bylo skvělý. A pak vlastně s tom Naganu jsme byli jako ne, já jsem vlastně potkal ještě v olympiádě dřív, ale tam jsme spolu jako se seznámili. A v tom Naganu už jsme spolu jako hodně jako pekli a hodně jsme se scházeli před těma zápasama. On mi říkal jako ty zákulisní věci o Američanech, o Kanaděnech. Já jsem mu zase říkal nějaký věci o našich, který on nevěděl. A že jsme pak hráli to v finále, tak on byl za to hrozně rád a vždycky jsme se potom jako potkávali kdekoliv. No, naposledy jsme se viděli někde na světovém poháru 2004 asi. Takže to spíš byly jako zahraniční jako lidi, kteří mi hrozně líbilo, jak tu profesi jako dělali, jak tomu přistupovali a to spíš bylo takový jako pro mě inspirativní, no, než v tom prostředí tady, se přiznám. Ano? Tým? V Excelize nemám nejoblíbenější tým, mám vlastně všech těch 14 klubů, nebo když tam postoupí někdo nový, tak jich bude víc zase. Mám úplně na stejné úrovni a přeju to každému ten úspěch. A nefandím žádnému klubu u nás. Zklamání, zklamal jsem vás, no to mě mrzí. Jsem myslel, že PK, ne, ale já mám opravdu každý ten tým, mám úplně stejně, to bych nemohl tu práci dělat, jako kdybych měl nějaký oblíbený tým. A hlavně ještě to mám tak, vždycky nejvíc té náklonnosti se projevuje skrz nějaký jako konkrétní vztahy s nějakými konkrétními hráči nebo trenéry. A já v každém tom týmu, a to si fakt jako držím úmyslně a vědomě, se snažím mít nějaký hráče, s kterýma jsem trošku jako v vyšším kontaktu, abych měl ke každému tomu týmu stejný vztah, jo? Protože pak můžu říct, já jsem vám to přál kvůli tobě nebo kvůli tady těm hráčům. A nechci se dostat do pozice, že bych tomu jednomu týmu to nepřál a druhému. Tady musím ještě říct jednu věc. Já jak samozřejmě používám emoce, protože si myslím, že ten komentátor by měl zvýraznit nějak ten mimořádný moment, což je skoro každý gól. Tak on to pak vypadá, je, on tam zval a oni dali tyhle gól a pak zval míň, když dali gól ty druhý. Tak vždycky říkám, jak to změřte na nějakým oscilometru, že ten počet decibelů je víceméně stejný. Ale někdy ten gól vyplyne z nějaký nečekaný situace, tak tam to úplně nejde najednou říkat něco jako Ježíš gól, to prostě nejde. Že? Tak ono to někdy samozřejmě nevýjde vždycky tak, ale svědomí mám čistý, opravdu pro mě je, jestli to hraje Třinec, nebo Boleslav, nebo Sparta, nebo Komen, je to úplně jedno. V každém tom týmu mám někoho, kvůli komu to přeju tomu týmu víc a mám to v každém z těch 14 klubů. A v NHL teda tam mám oblíbený tým a to je Montreal a to je proto, že když jsem byl já malej, a začal jsem tu NHL jako trošku vnímat, tak tenkrát nebyly vůbec žádný přenosy, ani nějaký sestřihy ve zpravodajství. NHL prostě ve zpravodajství vůbec neexistovala, ale ve stadionu vyšla fotografie Montreal Canadiens, jako jediný klub za 20 let nebo za 10 let vyšel v časopisu Stadion, vyšla fotka a já jsem tam poznával ty hráče, kteří hráli na tom prvním kanadském poháru 76, který se teda u nás vysílal. Tak tam byl Guy Lafleur a byl tam Ken Dryden a byl tam coach Scotty Bowman. Jo. A ještě tam bylo legrační, že ten stadion, já nevím, jak to měl teda s tím překladem, ale on evidentně ty popisky, že ho překládal z té angličtiny. A v angličtině, vlastně, zvlášť tý americký, se masér říká, to se řekne, je to někdo? Trainer, jako trenér vlastně. Takže tam byl jako Scotty Bowman, jako ten
pro mě ten trenér, ale tam bylo u něj bylo něco jako manažer, Scotty Palmer, pak tam byl masér a tam to poznal trenér, jo, a tam byl nějaký Jouda v Teplákovce, prostě to říkal, jo, tak tenhle je trénuje, ne Scotty Palmer, aha, jo. Takže to bylo hrozně jako, hrozně legrační a pak po letech teprve, když jsem se naučil trošku anglicky, tak jsem pochopil, že to bylo jenom špatný jako překlad, no, že trenér prostě jako je masér v té americké angličtině. Ano? Vím přesně, kam míříte a vysvětlím vám, vy byste byla proto, aby se toho hrálo v obrok třeba. No, já chápu to, ale tak. Vím, že byl teď nějaký rozhovor, který jsem byl s Nevědem a on říkal, že by to bylo omezit, protože říká, že to a má pravdu, ale vysvětlím vám, proč to nejde. Já bych byl pro, já bych třeba ten v ty lichý roky dělal třeba něco jako mistrovství Evropy bez Kanady a jenom třeba jako v takovém tom rozšířeném Euro Hockey Tour. Ale byste měli šanci. No, tak taky. Ale o to nejde. Jde o to, že opravdu to je těžký pro ty hráče z NHL. Vemte si to, skončíte soutěž, jo. Já nevím, k čemu bych vám to předovnal. Jste zkoušený, dostanete kouli, jo. Sednete si, jo, a příští hodně vás stejný jiný profesor vytáhne a řekne, tak pojď, ty jsi byl sice minulý, ale já si chci prověřit, jestli to umíš, jako, jestli se to podělal. A dostanete další kouly prostě. To jsou takové jako věci, jak se na to máte, jako, jak se to máte mít radost jako potom z té hodiny, jo, to prostě je těžký. Takže pro ty hráče je to opravdu těžký, no, to je, tam je nejenom časový posun, tam je i ta změna toho velikosti toho hřiště, takže rozumím tomu, proč spousta kluků to jako hodně zvažuje. Ale pořád u mnoha z nich převažuje ten pocit, jako ta, a u nás je to mnohem silnější než v zahraničí. U nás ta vazba na národní tým je opravdu to bez přehánění a bez nějakého patosu, to je velký vlastenectví. To je fakt jako velký vlastenectví od těch kluků, že oni milují hrát za národní mužstvo. Ale občas taky jako to opravdu nedávají psychicky, fyzicky. A rozumím tomu, co říkal Petr Nedvěd, souhlasím s tím. Problém ale je, že tohle mistrovství světa, té elitní divize, vydělá tolik peněz na televizních právech, na všech těch poplatcích, vydělá tolik peněz na reklamách, že to platí všechny ty ostatní šampionáty. Dvacítky ještě jsou jak takž na nule, mistrovství ta žen mírná ztráta, ale od osmnáctek po mistrovství světa těch divizí 1A, 1B, 2B, 2A, já nevím co všechno, až dolů, to jsou všechno ztrátový podniky. A to by se vlastně nemohlo hrát. A vy byste neměli ten režim každý rok přímej postup sestup, který je správný ten režim, že inspiruje hodně těch týmů, kteří jsou na hraně, aby že letos postupují po mnoha letech Poláci, třeba do mistrovství světa budou hrát v Ostravě příští rok, což je skvělý. Takže proto, aby se tyhle skupiny mohly hrát, musí se to mistrovství hrát každý rok, to je podmínka těch sponzorů. Takže to je pozadí toho, proč, jinak všichni vidějí, že to je, že to není úplně ono, že by bylo lepší to udělat jako řidčí, ten interval by byl delší. Ale z tohohle důvodu se to musí hrát každý rok. Pokud není další dotaz, tak... Je jich ještě hodně. Je ještě hodně. Ano. Já mám vím po vás, po tom. Tak kolik? Taky jsem si dělal tabulky. A já s tím novým způsobem se nemůžu stotožnit, protože nehraje každý z každého. Nehraje, no. A to už je ale 30 let teďka ten vyřazoval. 30 let s tím bojujete teda, jo? 30 let s tím bojuji. Jestli to je teda kvůli financím, anebo kvůli tomu, že to bylo nezajímavé, protože občas vítěz už byl znám, než se dohrál poslední zápas. No, myslím si, že spíš kvůli tomuhle, no, že se hledal ten způsob, jak se přiblížit trošku k tomu mít ten poslední zápas od toho vítěze na ledě a mít toho vítěze, jakože to je ten mistr světa. Tak se hledali různé modely, že na konci 90. let tam byly ty pokusy mít tu, ne jedno finále, ale tu finálovou sérii, kde se hrálo na dva vítězné nebo na dva zápasy s tím, že po tom druhém zápase, když ten vyhrál ten první,
tým vyhrál jeden první zápas, ten druhý tým vyhrál druhý zápas a pak se hrál ten takzvaný tiebreak, to byl největší paskvil, snad co byl. My jsme to teda vyhráli v tom roce 99, ale úplně to, bylo to hrozně divný, my jsme to utkání prohráli 1-4, myslím, a pak jsme dali gol v prodloužení a byli jsme mistři světa, jako to bylo hrozně zvláštní. Jo, ten organizátor chtěl mít tu eliminaci na konci, že chtěl mít jakoby to, tu pyramidu těch postupů a vítězů až k tomu poslednímu vítězi. To si myslím, že byla ta hlavní motivace. A úplně upřímně musím říct, že sledovanost toho šampionátu to po celém světě výrazně zvedlo. A vlastně všichni to zavedli podle hokeje, to potom zavedli ti ostatní, jo, protože pokud si dobře vzpomínám, jo, fotbal to měl už ale v té době. Tak to play-off potom zavedli vlastně všechny kolektivní sporty. Je to krutý, no já vím, no, je to krutý a tam to bylo přehledný a pro nás tabulkáře to bylo jako napětí, že jo, teď ta tabulka, že jo, teď se tam počítalo a vzájemný zápasy nebo skóre a to, jako bylo to dobrý, jo. Ale v té době taky si myslím, že to bylo trošičku ještě dáno tou érou Sovětského svazu, který vyhrával moc a pak už ty systémy dali i trošku proti ním, že vlastně se smazala ta základní část a udělalo se vlastně něco, takový ten hybrid mezi tímhletím, dvakrát každý s každým a všechno se počítá, tak se udělal ten hybrid, že se čtyři týmy teda z té základní skupiny posunuli do té finálové a tam se začínalo od nuly, tak ty tři zápasy to vlastně rozhodly. Takže my jsme v 85. postupovali ze čtvrtého místa, vůbec bychom neměli šanci vyhrát titul, ale když se začínalo od nuly, tak jsme porazili Rusy, porazili jsme Američany a Kanadu a byli jsme mistři světa najednou. To by nevyšlo prostě s tím v tom starým systému. Takže ono to k tomu bohužel asi jako, nebo bohužel, tak to prostě, no, tomu to směřovalo. Taky jsme se s tím nejdřív jako prali na začátku těch 90. ale dneska už to tak jako berem. Ale je pravda taky to, že to trošku devaluje tu základní skupinu. To jako je fakt. Tam vzadu jste se chtěla, nebo chtěl někdo? Portugalsko, tam jsem byl hrát hokej dokonce, to je jedna z mála zemí, kde můžu říct, že jsem nastoupil proti reprezentaci Portugalska, protože oni jsou na mojí úrovni hokejově, takže tam jsme jeli fakt jako misionáři. No to není tak dávno vlastně, no, tam jsme hráli opravdu s portugalským jako výběrem nějakým, tak z těchto důvodů asi. No ale pozor, když se podíváte na ty nižší skupiny, tak tam hraje Nový Zéland, docela zajímavý hokej, Austrálie, Jižní Afrika byla svého času, jako měla taky hokejový tým. Teď byl nějaký pokusy, byly v arabském světě, trošku to jako dá dohromady, ale tam je problém s ledem, že jo, tam udělat led. Když je tam chtěl dát sjezdovku celou, nebo už tam skoro mají, tak možná ten stadion už nebyl takový problém. Takže asi odpověď by byla Portugalsko z těch zemí, kde se lední hokej moc jako nepěstuje. Tady dole byl ještě dotaz. Ano. Já bych se chtěl zeptat na nějaký rozdíl, co se komentování týče mezi jako českou televizí a českým rozhlasem. Co je třeba pro mě osobně jako poslouchat ten rozhlas, kde fakt je jako náročný, přestože se snaží teda ty komentátoři popsat ten děl toho zápasu. A v čem je to náročný? No, v tom, že vlastně ten redaktor jako, chybí nám tam ten vizuál, že? V té televizi je to, tak jestli je vlastně při nějakém jako tom výběrovém řízení na toho komentátora nějaký rozdíl? Ne, úplně ne, ale jsou to dvě rozdílné disciplíny. Já teda mám ten, u nás vlastně tradičně se ten komentář televizní vyvíjel úplně jinak než rozhlasová reportáž teda. A tím pádem se to vyvinulo úplně dvěma úplně odlišnými směry. Zatímco v Británii, v Itálii, ve Francii, v Německu, vlastně ten rozhlas a televize veřejnoprávní šly ruku v ruce. Jo? Německá ARD a ZDF vlastně jsou jedna firma rozhlas televize. Tak jako je to teďka na Slovensku, ale tam to neudělali úplně šťastně. V Itálii to samý, v Británii, BBC je vlastně to je původně rozhlasová značka, která jenom k tomu přidala obraz. Takže ten komentátor vlastně ze dne na den, když to přeženu, začal rozhlasový reportáž, začal komentovat zápasy v televizi. Takže tam logicky ten popis je daleko blíž, je daleko častější. U nás jsme si vypěstovali generaci diváků, která vlastně ten popis úplně jako nechce. A do dneška mám pořád jako hodně takových jako ohlasů, proč mi popisujete něco, co já vidím.
Já říkám, no, za prvý identifikuju ten děj, jo, že tam na té obrazovce dneska, jak je to 4K, já nevím, 3D, já nevím co všechno, tak tam už vidíte strašně moc jako věcí. Ten se hýbe tam, ten jde tam, ten má puk, ten se mu nabízí, ten tam brání. Tak já musím říct, kdo je kdo na tom, jako snažím se. A ono to zároveň ještě přináší druhý efekt, a to je dramatizace toho děje. A hokej, já si myslím, že je to dramatický sport, že hodně situací tam jako je takový mini drama vždycky toho souboje. Hráčů o puk, nebo prostě kombinace hráčů, nebo tak. Takže já prostě ten popis mám hodně četný, jo, a když bychom si změřili, nebo když jsme to i dělali v minulosti, počet slov za minutu, tak já budu blíž k rozhlasový reportáži, než k tomu původnímu klasickému televiznímu komentáři. Protože tomu věřím, že to tak je správně, jo, že si myslím, že to tak je dobře. Dneska navíc ještě musíme uvažovat o kategorii diváků, respektive o pozornosti diváků, která zdaleka není taková jako na začátcích, když já jsem začínal, tak všichni na to takhle koukali, že na tu televizi. Dneska u toho, já nevím, čtete, vaříte, žehlíte, já nevím, co všechno u toho se dělá. Jo, takže ta pozornost těch diváků zdaleka není taková a v podstatě je to takový polorozhlas, jo, že kolikrát jako si odskočíte, ale pořád slyšíte toho komentátora a on vás upozorní, jestli se něco děje. Jo. Takže vlastně takový jako, že to vlastně ten popis tam méně překáží. No, ale pak jsou taky nevidomí diváci třeba, s kterými se musí počítat, který vlastně, když ten rozhlas, a to se velice často děje, nepřenáší ten zápas, no tak oni mají tu televizi jako jedinou šanci to utkání jako nějak zaznamenat. A oni ho nevidí, takže oni taky chtějí z toho zápasu něco mít. Takže dostávám občas jako dopisy od nevidomých diváků, který mi děkují za to, že to jako, že si umějí představit, co se zhruba na tom ledě odehrává. Ale to vždycky samozřejmě líp bude dělat ta rozhlasová reportáž. Ale rozhlasová reportáž prostě vám k tomu ten, říkáte, vizuál správně, vám to prostě nepřidá. No. A pak jenom otázka jako obratnosti a kluci to dělají, myslím, dobře. Teďka ty kluci to dělají, Franta Kuna. Teď právě jako, co se týče těch moderátorů nebo komentátorů v tomhle případě, tak na tom rozhlasu teď je to jako podstatně lepší než těch, která minulých letech. Jo, já myslím, že Petr Kadeřábelka a Franta Kuna, že to jako, že to dělají velmi pěkně. Já jsou to fajn kluci i navíc, takže to dělají dobře. Ano, ještě, tak dáme poslední dotaz, ale ten musí být fakt jako dobrý, jo, ten poslední dotaz. Ne, dobře, tak může být jakýkoliv, bych vás nelimitoval. Tak, pojďte, to bylo dva dáme, dobře, tak vy, tak dáma má přednost. Já bych si chtěla zeptat na dobrý Karolí Park, podle všeho to měl? V Hradci Králové, ne? Jo, jsem se radši nový případ. Máte jako názor, podle všeho nějaký dobrý zprávy? Nevím, já jsem zatím se v tom, jako, jsem se v tom moc nepabral, takže neumím říct, ale docela špatný je, že si vezmete na doping nahmátkou tři hráče a všichni tři jsou pozitivní. To není dobrý. To jako ukazuje trošičku na nějaký větší problém. Ale víc k tomu zatím nemám. Víc zatím jsem se k tomu nedostal. Jsem teďka řešil hodně volbu trenéra národního týmu, respektive volbu, jestli zůstane nebo nezůstane. A vy teda budete poslední. Včera jsem to někomu říkal zrovna. Svojí dceři, že bych spoustu věcí udělal jinak, ale ten základní směr bych neměnil. Ale víc bych asi, protože já jsem měl tu možnost jako dělat sport, dělat ho na docela dobrý úrovni, ale občas jsem to trošku jako flinkal, když jsem byl malý. A dneska mě to mrzí, že jsem to jako nevyužil, že jsem na některé tréninky prostě nešel. A dneska, když dcery moje, nebo syn ne, ten to měl vždycky v pohodě, ale moje dcery občas brblají, že nechtějí jít na basket, tak říkám, že já jsem takový blbec, co já bych za to dal, kdybych v tvým věku mě táta vez na ten trénink, že já jsem chodil sám, že jo, takže občas jsem nešel na trénink, ale šel jsem si čutat někam prostě do parku a dneska mě to trošku jako mrzí, že některý typ možnosti, který jsem měl, tak jsem jako plně nevyužil. A pak mám jednu osobní věc. To je generační záležitost. Já jsem měl poměrně komplikovaný vztah se svým tátou a vlastně do dneška mě mrzí, že jsem už nežije, do dneška mě mrzí, že jsem se na některé věci nestihl zeptat.
právě kvůli tomu, že jsem si myslel, že to vlastně nebudu potřebovat vědět. Takže pozor na to, na ten odstup od rodičů, pozor na to, vás to jednou doběhne, tak jako to doběhlo mě, že pak si řeknete, že vám to vlastně líto, že jste nenašli tu odvahu nebo tu cestu k tomu překousnout třeba, jo, rodiče, jo, tohle ten. Já jsem to měl samozřejmě taky a dneska mě mrzí, že jsem nebyl malinko jako zvídavější v té době. Protože zvídavost je pro novináře dobrá vlastnost a myslím si, že i pro život. Dámy a pánové, mockrát vám děkujeme, že jste sledovali dnešní Next Talk, historicky první. Najdete nás na všech sociálních sítích, na Instagramu, YouTubeu, Twitteru, Facebooku. Na YouTubeu najdete také dnešní záznam dnešního historicky prvního Next Talku. A poprosím o velký aplaus pro pana Roberta Záruby. Děkuji. Já bych ještě něco chtěl říct, ale už to udělám bez mikrofonu, jestli dovolíte. Tak, protože jste se moc hezky ptali, tak já vždycky, když mám tu možnost, protože ono to není zajímavý jenom, nebo tak doufám, že to je zajímavý pro vás, ono to je zajímavý i pro mě, protože mě zase zajímá, co vás zajímá, jak na co reagujete a o co se zajímáte. Takže za to bych vám chtěl zase já poděkovat a zatleskat, protože to bylo opravdu jako pro mě zajímavý. A aby to pro vás bylo i trošku jako výhodný, tak pro ten nejlepší dotaz, kde mám malinkou odměnu, je to puk z mistrovství světa, ale není z letoška. Je z Rigi, ale je to z Rigi 2021. Je to vzácný puk, protože to byl ten šampionát, na který nesměli diváci. Takže ten puk je hrozně vzácný tím, že vlastně si ho nemohl někdo chytit v ledišti. Jo, protože to byly prázdné tribuny. A když dovolíte, tak jsem vybral vás, protože jste měl nejvíc dotazů. Jo. A ještě mi dovolte, abych před vámi teď už jako unofficial, jako jsme tady tak mezi sebou, velmi ocenil celou tu myšlenku a celý ten pořád, na kterém se podílejí asi tak 3 lidi? 10. Pardon. Ale máme marketingový tým komunikační. Já jsem zapomněl. Bylo to výborně připravený a vlastně, jo, po těch besedách občas jezdím, když mám chvilku, tak jednou, dvakrát za rok se někam dostanu, ale byli jste opravdu výborně připravený a moc dobře to děláte. A jestli tohle byl teda první díl, premiéra, tak bych byl hodně zvědavý na ty další, protože jako nejen výběr hosta, ten se samozřejmě povedl. Tenhle blbej for vždycky zabere. Ne, opravdu jste to dělali moc pěkně a teď mi dovolte teda, abych teda poděkoval celému tomu týmu, každému z vás, protože ve skromných podmínkách, bez nějaký okázalosti, ale zase beze snahy to dělat nějak jako profesionálně, normálně, hezky udělaný, prostě citlivě udělaný jako kousek, takže za mě jako velký respekt, děkuju za pozvání ještě jednou a dovolte mi, abych teda předal zase já ještě jednu malinkou cenu. Jsou to kartičky z naší edice neprodejné zatím, s nejslavnějšími góly, nebo teďka s autory nejslavnějších gólů v historii národního týmu a pro vás bude zajímavé, že se dají přes QR kód tady přehrát. Takže já to předám vám, mám to ve dvou kapsách. Některý jsou tam dvakrát. Takže vám moc děkuju za pozvání a za to, jak jste to vedl a za to, jak jste si vedli celkově. A děkuju moc ještě jednou. A teď už se běžte učit. Za celý tým Next Talk vám přeji příjemný zbytek dne. Jelikož jsou maturity, tak už se běží domů. Takže na oběd domů. A děkujeme a těšíme se na vás například v září nějakého dalšího dílu. Děkujeme a na shledanou.